Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u dalšího Empire Total War livestreamu mé odpočinkové série po práci, kterou volím pro vás jako tvorbu disky, když přijdu po práci a opravdu jsem tak zničený, že nemám sílu dělat nic náročnějšího než tyhle ty relativně jednoduché streamy, i když musím říct, že během toho minulého livestreamu 6. jsem se docela zapotil. Myslím, že to na mě bylo vidět, protože to, co se dělo minulé, bylo něco extrémního. Měl jsem tam dvě velmi, velmi dlouhé bitvy, extrémně napínavé, až dokonce bych se nebál říct, jestli se mi nějakým způsobem povede obrátit ve vítězství. A byť ta druhá už tak ke konci skoro vypadla, tak nakonec bohužel moje jednotky zběhly a tu bitvu jsem prohrál, ale nepříteli jsem udělal masivní ztráty, i když hra mi pod nohy házela klacky v rámci různých bugů a rozbitých herních mechanik, tak jsem zase pomocí samozřejmě trošičku jako čízování AIčka dosáhl toho, že jsem aspoň udělal strašný ztráty s tím minimem, co mi zůstalo, a nakonec jsem se mu pomstil. Přesněji teda tadyhle, že jo, Prusku. No a já doufám, že dnešní stream bude stejně tak zajímavý jako ten předchozí, nicméně možná tak moc ne pro mě vyčerpávající, protože posledně to skutečně relaxační nebylo a musím říct, že po němu jsem se opravdu jenom svalil do postele a šel jsem spát, protože to bylo něco šíleného. Nicméně, od toho minulého streamu, teda já jsem si tady se zahrál jeden tah mezi tím, aby jsem si tady tak nějak nachystal věci na dnešek. No a během něho se stalo docela dost věcí, ne nějaké velké masivní bitvy. V podstatě, když se podíváme tady na naší evropskou mapu, evropský teatr, tak jsem tadyhle porazil armádu, kterou na mě poslalo právě Rakousko. Tu jsem porazil v téhle té oblasti, protože oni to jako přišli kolem té řeky. Takže jsem vyslal tady svoji armádu a porazil jí. Tady zároveň Prusko přišlo s armádou, tu jsem taky následně porazil tohle armádou, protože byla v dosahu. A následně se mi právě podařilo s Rakouskem, jelikož jsem jim tady zmasakroval a i celou armádu, co na mě poslali, uzavřít mír. Takže s Rakouskem jsme se v míru. Z Rakouska se mi povedlo vytáhnout právě veškeré jeho technologie, což je docela důležité. Tvoj, kde je Rakousko? No, tady Austria. Blbej, neviděl furt. Já jsem to hledal z nějakého důvodu. Se mi povedlo zase za to, že se mnou uzavřeli mír, zase se mnou museli uzavřít obchodní dohodu, abych z toho měl aspoň nějaký penízky, že s nima obchoduju, protože většinu velice drahých komodit ze světa vlastně vyvážím a dovážím já. Takže máme obchodní dohodu s nima a vytáhl jsem z nich hlavně zase nějaké i ty technologie za ten mír. Myslím si, že v jejich případě to byly nějaký... Teďka já nevím, jestli nějaký tadyhle textilní, anebo to byly nějaký vojenský, nebo námořní, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že jednu nebo dvě technologie jsem zase z nich vlastně vytáhl za tu vybojovanou válku. Žádné území jsem jim nedobil, protože jsem neměl o to zájem. Já už se tady v Evropě dál rozšířovat nechci, jak jsem říkal, já se tady chci opevnit a krásně si prosperovat. Nadpisem tohohle livestreamu je: válka je dobrá pro obchod, neboli pravidlo zisku 34. Nicméně... já právě v tomhletom streamu plánuju udělat válku s Francií, takže právě proto tenhle ten nadpis a za chvilku se dostanu k tomu proč. Nicméně teďka ještě dopopíšu, co se tady dál odehrálo. Tadyhle jsem vypravil další armádu na Prusko, protože Prusko se mnou nechce uzavřít mír, Prusko má ještě příliš armád. A i když už jsem mu jich pár zmasakroval během i toho minulého livestreamu, tak stále si myslí, že je dost silné. Takže Prusku definitivně tady ještě nějaký ty síly zlikviduju. Možná jim tady i dobiju nějaká města a potom bych jim je asi vrátil za ten mír, protože jak říkám, se asi nechci rozšiřovat. Ale jo, Prusko potřebuji pořádně vypráskat, aby nebylo tak mocné. Uvidíme, uvidíme. Takže to je, co se týká Pruska, tady válka bude pokračovat. Uzavřel jsem zároveň, konečně po mnoha a mnoha tazích, chtěl jsem říct letech, no letech by se dalo říct už taky, myslím, že 10 let jsem byl ve válce s Španělskem. Se Španělskem jsem uzavřel mír kvůli zase tomu, že mi díky tomu dali nějaký technologie a já jsem se tady teďka chtěl soustředit trošičku na jiné věci v té hře, opravdu už na to prosperování a podobně. A navíc z té války s nima už jsem se až tolik neměl, oni sice už stavěli tady v těch svých přístavích, tady už mají velice dobré přístavy, tam už stavěli i řadové lodě páté třídy, teda druhé třídy jsem chtěl říct.
Jo, druhou třídu už párkrát i postavili, takže já jsem právě teďka jednu tu druhou třídu jim zajal, udělal jsem si z ní takovou, řekněme, moji vlajkovou loď a teďka aktuálně ji budu posílat právě do Ameriky, protože v Americe se teďka budou dít věci a během minulého livestreamu jsme si teda tadyhle zabrali Tripoli a máme tu nějakou zbořenskou armádu, proti které jsem se vypravil, tadyhle už se moje lodičky konečně mají kde opravovat ve Středozemním moři, takže tohle to je dobré. Odkdy mají v Holandsku Ferengi? No, to víte, no jako, hele, když už se dáme co z toho obchodu, tak musíme čerpat z té nejdůležitější knihy, takže já myslím, že k tomu není třeba víc vydávat. No a jak můžete vidět, já už se tady teda chystám i na válku s tou Francií, po tom, co teda jsem už zavřel válku se Španělskem, tak oni pravděpodobně se Španělem mě napadnou, vybudujou si flotilu, ale potom já jim ji budu moc porazit. Ale teďka já plánuju právě válku s Francií a to kvůli tomu, že válka je dobrá pro biznis. Někdy, když jste velice, velice daleko od fronty, ale někdy se k ním musíte přiblížit. A to se dneska stane, protože já mám v plánu samozřejmě rozšířovat moje kolonie, jako správný imperialista, v tadyhle Americe. A konkrétně bych tady rád obsadil oblast Texasu, kde jsou aktuálně Indiáni. A tyto konkrétní Indiáni jsou právě v spojenectví s Francií. Takže jelikož já chci napadnout, tak Francie se definitivně přidá na jejich stranu, protože hledá jenom záminku pro to, aby se mnou válčili. A jakmile teda zaútočím na Francii, nebo tady na tohle, tak válka s Francií bude nevyhnutelná. A Francie aktuálně zde má docela velkou, sice nic moc lodě, ale flotilu a mají i flotily jinde, co jsem se díval po světě, docela mocné, protože se mnou už nějakou dobu neválčili, takže si už postavili docela solidní síly. A proto nás předpokládám bude čekat hodně námořních bitev. Mimochodem právě tady tahle ta moje šestá třída interceptuje teďka tuhle tu a zkoumá kam pluje i včetně té armádičky, co tady má. Jo a mimochodem, očekávám, že Francie mi v příštím tahu sama vyhlásí válku, protože podívejte se, s čím mi tadyhle jako tak nenápadně připlula na tady Ceylon, jako jo. Tady na Sri Lanku, jako přijeli věci a samozřejmě já jsem si toho všiml hnedka, jak to sem doplulo, verbuju tady nějakou posádku, ale pravděpodobně mě napadnou a tady to dobijou, takže tady si to budeme muset získat zpátky, já tady mám jenom toho generála, který tady stráží ten přístav. Proto oni se nemůžou vylodit v tom přístavu aktuálně, ale očekávám, že tady mi to asi padne, protože já tu nemám ani hradby nic. A takovýhle úskok zrovna od Francie jsem nečekal, čekal jsem spíš, že tady tedyhle Maratská konfederace mi bude chtít vyhlásit válku, ale s nima se mám velice dobré vztahy, takže ty jsou tady v pohodě, ale jo. Takže nepříjemné věci. No nicméně, jakmile bude válka s Francií, je to skvělá zpráva pro mě, protože já zase do toho hodlám zatáhnout své spojence, to znamená Švédsko a hlavně teda Anglii. Pojďme se ještě podívat, s kým válčí Francie. S nikým. Dobře. Ale Anglie válčí se Španělskem. Já nevím, jestli budu moct ty spojence pozvat do té války. Protože oni zrovna Švédi mají a Francouze rádi. Já si nebudu moc pozvat spojence, protože to by breaklo moje spojenectví se Švédskem. Definitivně, jo. To ty války by se nepřidaly a možná by se nepřidala ani Anglie, protože tam má dost problémů jinde aktuálně. No nic, tak spojence do toho nezatáhnu, což je škoda, protože Angličani by mi tady definitivně pomohli s nějakými těmi francouzskými teritorii tady v oblasti. Nicméně právě já tady mám jednu armádičku, která se teďka tadyhle přesouvá. A druhou armádu mám teďka tady, která obsadila tady tuhle tu oblast Black Hills. A ta se taky již brzy právě vydá potom tady někde dál. Já jsem tu válku s Francií jako plánoval i za pár tahů, ale tím, že teda mi dorazili na Sri Lanku, tak se asi odehraje trošku dřív. Jinak, všude tady v těchto těch nově obsazených oblastech jsem začal stavět právě náboženské školy, protože mám obrovský problém s tím, že moje území není příliš protestantské a mám takové menší náboženské, no tady ty katoličtí kněží tomu nepomáhají. Počet mých protestantů klesá, což je problém a já skoro nikde nemám postavené právě ty náboženské budovy, proto tady taky udržovat pořádek v těch silně katolických zemích je docela problém, tady aspoň tady nemám víc protestantů než v hlavním městě, to je krása. Nicméně právě v novém světě jsem začal stavět teda ty školy, co jsem doposavať naprosto zanedbával, tadyhle ještě právě na Kubě stavím.
a krásně to tady začínám konvertovat na pravou jedinou víru, že? A začnou mi doufám brzo vznikat noví kněží, protože třeba tady tenhle ten tady připlul ze Srí Lanky, už je tady asi 6 tahů a zatím tady to protestantství roste tak pomalu a to on je velmi, velmi, velmi dobrý ve své práci, takže jo. Je důležité opravdu to náboženství v téhle hře nějakým způsobem úplně jakoby nezapomínat řešit, já jsem právě to doteď nedělal, ale není to úplně na začátku potřeba na druhou stranu, ale potom, když máte možnost, tak ty školy je dobrý postavit právě v nějakých těch regionech, které stejně moc bohaté nebudou, takže to, že tam nebude průmysl, zas až tolik nevadí. Mimochodem, ale právě tady, jelikož tady jenom 4339 obyvatel v tomhleto regionu Nového Mexika, tak je strašně srandovní, že já jsem tady postavil tu školu a v druhém tahu najednou ze všech Indiánů byli protestanti. Já nevím, jak jsem to udělal, skoro jakože prostě, já nevím, ty vojáci, podle mě těm Indiánům řekli něco na způsob, hele, když se stanete protestanty, už vás nebudeme moc tak snadno střílet, nebo já nevím, ale fakt tady všech těch 4339 Indiánů prostě se stalo během půl roku najednou protestanty, zajímavý, ale velice, velice dobrý úspěch, no, tady v těchto těch regionech, kde žije trošku víc obyvatel, je to pomalejší postupně, no, podstatně, no, takže to je k situaci zde. Jinak, jsem tady zase samozřejmě přistavil obrovské množství obchodních lodí, které se vyšlo do světa, abych vydělával více a více. Protože minulý stream byl nazván Mír je dobrý pro biznis, no úplně to neklaplo to nadpis, ale tadyhle už mám skoro obsazené všechno na maximum. Tadyhle už mi zbývá poslat jenom pár lodí, tadyhle už je to taky v docela solidním stavu. Takže už toho není tolik a budu mít hotovo. A nejvíce lodí ještě chybí tady, abych měl plnou vývozní kapacitu. Nicméně, právě tadyhle už ty lodě stavím v mnoha, opravdu mnoha a mnoha přístavech, které tady mám všude. Takže tadyhle všude se teďka taky verbujou lodě. Jo, už jsem si dal i do řady. Takže jo, tady se staví nový přístav, tady ještě ne, ale tady všude stavím lodě. A aktuálně jich vyprodukuju vlastně něco tady kolem 12 zatah, tady ještě připlouvají k sobě další, takže to už je opravdu solidní. Plus ještě samozřejmě další lodě se právě staví na Islandu, kde se právě taky budujou další, tady už nějaký odpluly, co se teďka udělali v tahu. Jo, a tady má Francie další mini flotilku. Jej, to je dobrý vědět. No, takže tato válka zdá se být totální. No právě, že ještě ne, my. Máme rádi válku, protože potom nepřítěli zničíme armády a v diplomacii potom, aby se ostatní vzdali, aby prostě jsem s nimi uzavřel mír, tak z nich vytáhnu technologie, díky čemuž jsem se stal relativně technologicky pokročilým. Myslím, že jsem teďka technologicky nejpokročilejší frakce, byť to moje území a počet škol není velký. Já už mám 3 školy a u toho asi zůstanu. Ale na to, jak jsem maličkej, tak těch technologií mám docela hodně na tenhle ten tah. A ještě to zlepšu. Hlavně teďka ty námořní technologie zlepšu, aby ty námořní bitvy byly trošku zajímavější. Tak, a teďka ještě poslední věci, peníze. Peníze mám tyto. Vidíte, moje náklady na údržbu a flotil jsou velké, na armádu taky to porostlo. Nicméně mám nastavené minimální zdanění, což je hrozně důležité. V této hře je, jakmile je to aspoň trošku možné, tak je vážně super nastavit daně na minimum. Protože tady vlastně koukám, nemám nějaký důvod. Ok, tady jsem je vykořisťoval trošku více. Nevadí. Takže 20 000 pořád budu mít, to by mělo být dost. Protože když vy zmenšíte to zdanění, tak tady opravdu ty regiony prosperují, tady ta ekonomika funguje docela jednoduše a opravdu v podstatě to znamená, že čím menší daně nastavíte, tím najednou všichni víc mají ekonomické síly a ty regiony víc rostou rychle. Teda se týká tady střední společenské vrstvy, že jo, kdybych byl monarchie, tak by to byly šlechtici jako podnikatelé v uvozovkách, že jo, takže ty daně pro tu střední třídu nebo pro šlechtu vlastně právě, tady se to vlastně neaktualizuje, jo, protože nastavu špatný ty. Jo, teďka se to aktualizuje. Tady ten růst za ten tah v tom regionu je prostě hrozně ovlivněn těma daněma, takže v podstatě, když máte střední nebo nízké daně, tak se to zdvojnásobí. A ono vlastně čím déle tu hru hrajete, tím více v tom každém tahu ten region vydělává víc a víc. A potom vlastně, ale zároveň, když snížíte ty daně pro tu nízkou společenskou třídu, tak ty lidi se v uvozovkách rychleji množí, což prostě
tady tak je. A zároveň potom ale to platí, že více lidí vám platí daně. Protože čím víc jí máte populaci, tím více lidí platí ty daně. Byť malé, ale platí. Takže vy tím pádem to vykompenzujete, ale ty herní mechaniky fungují tak, že prostě když jsou ty daně malé, tak počet obyvatel v tom regionu nemá až takový vliv na spokojenost. Samozřejmě potom, když tam máte vojenskou posádku, tak čím víc je tam obyvatelstva, tak tím menší vliv ta vojenská posádka má, protože tam přepočítává počet těch vojáků vůči celému počtu obyvatel regionu, ale v podstatě, když už ten region je s váma spokojený, tak tady tohle to naopak zapříčení je z dlouhodobého hlediska, začnete vydělávat daleko víc peněz, než když ty daně máte vysoký. Takže teďka právě já mám v plánu ty daně snížit a maximálně, kdybych potom na nějaký další tah potřeboval prostě nutně najednou o 16 000 víc, tak je vždycky jenom na chvíli zvýším na ten jeden tah a potom je zase stáhnu, abych prostě za nějakých dalších, řekněme 20 let, téměř jakoby třeba zdvojnásobil svůj příjem i s minimálníma daněma. Tak. Takže budeme prostě dál obchodovat krásně. Ano, ano, tak to chci tentokrát hrát. Jak tady ještě přiverbovávám nějaký jednotky. A co se týká mých vojáků, tak tadyhle, na minulém streamu jsem měl ještě teda problém s tím Pruskem, že jsem tady u hranic s ním a neměl úplně dost armád. Naštěstí rychle jsem v Amsterdamu něco naverboval, přesunul jsem ze Stuttgartu další jednotky do Hanovru. A tadyhle už jsem teda vyřešil problém jménem Rakousko a můžu se plně sousedit na Prusko. Mimochodem tady mám pořád toho mého agenta, který právě kouká na celého tohohle regionu a má tady právě vytvořené už hodně solidní právě špionážní sítě, takže tady mám krásný přehled o tom, co se děje v širém okolí, takže to je super. Tak. A co se týká ještě politiků, politiky mám dobrý, blíží se volby, takže očekávám, že se některý ministři vymění, jestli to bude katastrofa, ale já si tady postupně s nějaký ty dobrý ministry naházím, takže to snad půjde. Tak, tohle je mod, nebo jsou ty instancované mapy základní hra? Jsou základní hra, ale mod tu mám, ale ne, který by měnil herní mechaniky. Tak, řekněme. Jsem zvědavý, jestli mi ta Francie vyhlásí teďka válku, pravděpodobně jo. Ona se na tom, na té Sýlance asi fakt... Ne, nevylodila se! Francie se nevylodila na Sýlance, takže mám ještě tak na přípravu na tu válku. Což je velice důležitý, tady Španělé postavili nějakou další loď, se podívám, co to je. Já teďka si potřebuju udržet tu námořní dominantu a tím, že Anglie jsou moji... Oni na mě vážně zaútočili. No, ta moje armáda je trošku v rozkladu, dobře, pojďme do bitvy. Ale ta hláška se docela hodí. No, takže, o čem se to mluvili, jo, námořní dominance, protože veškeré moje příjmy, aby moje armáda a flotila se nerozpadla, protože kdybych jim přestal platit jolt, úplně by to dobře nedopadlo se mnou, takže já si musím udržet tu námořní dominantu a všechny ty moje obchodní stezky, které mi generujou 70% mého příjmu národního bohatství. A proto musím velice bedlivě střežit, kam právě Španělsko a Francie posílají lodě, protože teda Anglie jsou moje spojenci, Španělsko a Francie, teďka jsem dlouho blokoval jejich kompletní přístavy, kompletně jsem jim zrušil námořnictvo, což mě strašně tu hru usnadnilo. Proto jsem s nima tu dlouhou válku ani nechtěl ukončit, protože mi naprosto vyhovovalo to, že se neustále staví nový lodě a já je zajímám hned u přístavu a drancuju na další peníze. Jinak problém Empireu je, že jakmile vám tady v bitvě někde rozstřílí pevnost, nebo vy ji rozstřílíte a následně to město, pevnost obsadíte, tak tady zůstane už rozstřílená ta pevnost a nejde opravit. To je neopravený bug Empireu, bohužel se děje i v Dart modu, jsem zjistil například, takže... Bohužel některé tyhle ty problémy tady stále jsou v té hře, no. Je trošku nepříjemný. Tak, a my samozřejmě se budeme bránit v pevnosti, protože to naprosto dává smysl, že jo. Takže my si tady hledáme takhle překvápko. Já předpokládám, že nepřítel, protože AIčko je tupý, že jo. Takže jejich pathfinding řekne, máme tady brány, které neovládáme, máme tady stěny, na které můžeme vyjít, ale tady vlastně v té pevnosti je díra a tou můžeme projít napřímo a to je vlastně jakoby pro AIčko podle nějakého koeficientu nejmenší jako míra problémů, že jo, nejmenšího odporu, takže veškerá jeho armáda předpokládá bude chtít projít tudy. Takže, se máme na co těšit. Ano, nabíte tam ty kazetovky. Mělo by mi těch lidí být líto, ale už jsem se naučil za ty roky těch virtuálních panáčků si úplně nevážit. Tak, že to bych se z toho asi jinak zbláznil. Dobrý, takže... jo, ještě tady mám pikiníře dokonce,
mám kluky ze špičatýma věcma. Dobře, ale oni budou definitivně chodit tady k tomu průlomu v té hradbě, ale půjdou někde kolem. Já nevím, kde oni se úplně spawnou. Takže rozmístíme naše jednotky na hradbě, aby případně se snapli i k dělům a stříleli z děl. Tady děla nejsou. A jak já mám dost jednotek, tak je tady roztáhnu takhle všude. Takhle. Jinak na pozadí nám aktuálně hrajou soundtracky z hry Sun Hunter. Předtím nám hráli trošičku vhodnější, řekněme, soundtracky vzhledem k tomu, v jaké hře se nacházíme a v jakém teda období, tak hráli soundtracky ze hry Port Royal, na které mimochodem budu chtít dělat nějaký livestreamy, protože jsem tu hru rozjel a dokonce z mého původního CDčka. I když už jsem zjistil, že na tom CDčku jsou nějaký vadný sektory, tak stále to CDčko šlo rozjet. Nebo takhle, tam jsou nějaký data vadný, ale naštěstí ne herní, tam nějaký bonusy. Takže se mi povedlo rozjet Port Royal. Jinak jsem si říkal, že si ho případně koupím na GOG, protože tam ho mají. A jo, Port Royal, ježiš, na to se těším. To bude po Empireu relaxační odpočinková série. Výborná budovatelská strategie dodnes. Dvojka je horší ve všech ohledech než Port Royal jednička. Trojka je podobně dobrá jako jednička, ale je tam pár takových jako změn, který prostě... Trojka je trošičku možná lepší než jednička a už ne úplně nutně ve všem. A čtyřka je úplně garbage, jenom kdyby vás zajímalo, jo. Takže Port Royal jednička v tom svém žánru je pořád hodně nepřekonaná hra. Jo, já nějaký díla umístím, ale i sem asi. Tak. Asi moc, jo. Taky. Počkej, vy jste se stakli v sobě. Jo, jo, tak upravit. Dáme sem. A, můžete být tady. Jo, že vy jste kompleto. Dobrý. Takhle. Takhle. Je, to bude krásné. Kluci. Já chápu, že vám se to asi úplně líbit nebude, ale já bych potřeboval, aby někdo strážil to tady v té oblasti. Kdyby přece jenom oni se rozběhli proti těm dělům, třeba by to tady něco hlídalo. A vás se zrovna tak pěkně, no i když ty tam vážně dávat je, nejsou drahý. Ty pěkně měři nejsou úplně levná jednotka na to, že mají jenom šavle a píky. Víte co? Měšťané, ukažte! Posádka města. Vy jste, myslím, ideální jednotka, která bude v případě problémů tahat na sebe pozornost. Ale jenom... No a to asi půjde i takhle. Já bych potřeboval obrácení. Jo, buďte takhle. Dobrý, to půjde. No a takže když budeme střílet sem, tak... No, když bude lepší. Tak, fajn, myslím, že to můžeme pustit. O, oni jsou tady. Oni jsou všichni na druhé straně, než jsem se rozmýšlel k dělům. Skoro jako by věděli, že nechci přijít z téhle strany. Dobře, kluci, změna plánu. Vy utíkáte sem. Vy utíkáte sem. Vy. Sem. Když on mi po mě střílí z děl. Opovažuj, ty. Jo. Tak, vy ještě poutíkáte sem. Řekněme někam sem. Tak a ty už si tadyhle nechám, protože potenciálně oni budou moct střílet tadyhle na ty jednotky, které budou dlouh. Kudy. Tak, teď to můžeme zrychlit a jdeme na to! Mě střílí. To mají zaděla. Jo, horse artillery. Mám jenom 3 liberky. No sice na té strategické mapě se píše, jsou to 6 liberky ty moje, ale ve skutečnosti tady se zase píše, že jsou to 3 liberní. Já to úplně nerozumím. Tady je to jako trojliberka. Vypadá, že Holandsko má jízdní 3 liberní, dělá ne 6 jako ostatní frakce. Tak to ví, tady moje děla už taky začíná něco dělat. Jo, tady už se jim blíží nějaký jednotky. Tak, jinak důležitý rozkaz jsem ještě nevydal. A to je ceasefire, budete střídat na můj pokyn, hovada. Ale mě to možná vypadá, že mě fakticky na mě normálně půjdou, no na fér. Dělají díry do hradby. No, dělají do té pevnosti víc děr a právě problém je, že ty díry potom nejde opravit.
teda jít dál. Je to i tudy. Ale vy jste nešli úplně, kam jsem vám rozkázal. Víc hem. Tak. I. Tam jsem. Tak, se tady chystá. Zas nemůžu rozhodnout, tak se to tisná. No. Tady nějaký pěkný výstřel zděla, teďka mohu sundat generála. Tak, jinak myslím, že problém s hlasitostma už jsem vyřešil, že už konečně ta hra je tak nějak rozumně nahlas. No, oni se tady fakt nechtějí rozmístit pořádně. Cikávají nějak. Takhle. Tak se tady začínají snad. No, když vystříme po generálově osobní stráži, to je dobrý. Oj, to byl dobrý zásah. A ty padá tady. O, oni lezou nahoru? Ne, nelezou, jenom hodili kotvy. Tady lezou nahoru. Hm, tak je přivítaj bajonety. Tak. Jo, a tady posílám už usily. A, nepřátelský generál to dostal. Jo, trefilo, hodilo. Jak to vypadá tady? Jo, už jdou dovnitř, okej. Okay. Hola. A zdar hoší. Bum. A to druhý nechce střílet. Nice. Jo, protože mu chybí jeden muž. Nic, chceš trošku vlastně vlezte dovnitř. Můžu namířit na místo. Končej. OK. Jo, počkej, akorát, že jsem označil. Ceasefire, nabíjejte, čekejte. Jo, tady nedokážu rozmístit, no nevadí. Rozumím ty schody, tak jsem pásce. Jak to vypadá tady? Tady se bojuje. A myslím si, že to úplně nedávají, ne. No i když dělají, by teda ztráty nějak hrozný. OK, další páni na holení. OK, zabrzí. Jo, tak ta první řada to schytala úplně komplet. Měl připravit moji vlastní jízdu tady u brány, aby potom lovila ty nepřátelské jednotky, co budou zdrhat. Tak, jo, tady to zabalili. Já se přistřelujem, koukám. Posunem. Mají venku ještě moc jízdy. Já to tady musím dát pozor s tím generálem, když vyjedu ven. Tak, tady ještě hradby drží. Přesuneme trošku lepší pozici. A, jdu dál se dovnitř. Někteří úplně nepochopili. To malé.
tak, vystřelte hovada. Dobrý. Jsme se posypali. Tak super. Tak. Pronásledujte tohle. Uj, tjua, tady mám problém. Ano, totiž já ty díla na té hradbě nemůžu reálně ovládat. Což tady trošku způsobuje problém, protože si můžu zastřelit vlastní vojáky. Jinými slovy, já potřebuji, abyste šli všichni sem a přestali tam střílet. Tak, vás tady už taky nepotřebuju, běžte dolů. Ale jízda, pozor. Hej, já jsem tímhle tím dělům zapomněl dát ceasefire a koukám, že... ničemu nevadí. Takže udělali přesně to, co měli. Okej. Tak svět přichází o koně a vzniká salám. Když nevím, jestli bych z toho chtěl dělat salám. Tak. Fire. No. Jinak ještě jak to byla otázka k ty instalaci. V základním Empireu tohle všechno je. Nicméně třeba Napoleonovi Total War už ne. Jo, Napoleon Total War už tohle nemá, tam je to právě už osekaný. Tak, generál. A další generál. Tady ještě zbývá za jednotky. Jo, tady Line Infantry se něco snaží. Jo, a těm měšťanům už došlo totiž střelivo, proto oni nestřílejí. Dobře. Tak, střídání. Tam ti nesu udělat s těma jejich kanónama, než mi tady tyjo fakt rozbil tu hradbu. Do pytle, no ale to nestihnu. Dobře. Čapejte dolů. Tak, co Pathfinding? Už se dostala AIčka ven? Ne. Pojď stakla. Neříkejte mi, že tady se bug, že nejde otevřít ta brána. No, už dobrý. Takže tady se to přestřeluje a jejich děla ještě jsou opraty. No. Ona stříhla střelby. Nevadí. Většina jejich pěchoty je dead. Tak, moje jízda už se konečně doufám dostane ven. To jsou furt jednotky. Ty pryč, tady takhle bude díra. Tohle zborky. No, dobrý. Padl se kanon, vlastně to přežili. Infanterí. Tak, tohle to magicky zmizí, jo? Magicky odstraní trosky. Dobrý. Tak, a vy můžete zpátky sem v tuhle chvíli. Co venku? No, je dobrý. Tak, pronásledovat. Tady se pomaličku, ale jistě nachystáme. Oni jsou tired ještě furt. A safra, oni hlavně po nich střílej, no, tak. Bohužel není čas. Veletěl tady to dostal, dobře, to byl dobrý zásah. Já jsem myslel, že budou furt střílet sem, ono to AIčko není úplně blbý, oni změnili target. Tak se nějak rozmístěte. Se tady nějak rozmístěte. Tak, já potřebuji, aby vy jste pronásledovali něco z tohohle, tak. Vy teda musíte spěchat a zničit jim tu artilérii. Budou bojovat až do konce. Tak, tady jsme je rozjeli. Láskou je, když vypadá jich je víc jak těch koní. Problém. Co si budeme povídat, ta generálová osobní ochranka není úplně dělaná primárně na to, aby bojovala s jinýma jednotkama. Nebože, oni je pobijou, no dobrý, hlavně, že už nestřílej. No, hlavně, co jsou unavený. Tohle to zabalili, nevadí. Něco udělali. Uj, počkat. Tady to je, to jsou ty jejich děla, oni je přesouvají. Jo, počkat, tady mi jedou na velitele, no tak to ne. Unie teda. Tady mi líbilo mi sundat velitele. To pochytejte.
jich co nejméně vrátí. Tak, pokračujte tady. Se nějak rozumně nesnapnou na tu hradbu, aby stříleli z ní. Ježišmarja, ty než se řadí, tak oni mi fakt jako rozjedou. Ach, je to, tak jeďte dovnitř. Oni mě... Jelek, takže mě doženou? Něco v... Je... Prostě jenom řadit, prostě něco hrozně pomalý. Nečekaně, ta jízda je moc rychlá na to, aby se ty pěšáci rozmístili tak, aby mohli střílet. Pič. Zachraňte velitele. Tak, dobrý, dobrý, kluci, už by to chtělo střílet, ale. Dobrý, ty koně nejsou tak hloupí, aby jeli dovnitř, koukám. Dobrý. Tak, ty tady můžou dělat dál svoji práci. Ty, můžete zpátky ven. Jak jsem dát ty děla. No a ta druhá děla? Co se s nima stalo? Hm? Taky přesuná, počkej, oni se nemohli přesunout, oni už neměli ty koně, ty jsem jim splašil tím útokem. Byli schovaný v tom lese? Byl ty jedny. Ty druhý. Konečně se začali nějak stovat, rozumně. Ale vždycky člověk musí tady chvíli hledat na tu pozici a potom když už tak najde, tak to docela i funguje. Tak. Fajn, se musí rozmístit všichni, do té doby nebude nikdo nic dělat. To až Shogunovi dvojice bylo vyřešený. Má to divný chování. Když ne. Všimli ty jízdy. Zase. A do pytle. Tak, další velitel mrtvej. To jsem právě čekal, že to stínou rozbalit. Jsem moc unavený. Ale já. Ty velitele nejsou levný, jeden z těch 800. A nebože, to dělo stílo vystřelit ještě. Tohle taky. OK. To si jako nedali friendly fire, jo. Kluky. Toho můžeme taky dát na odpis. Ano, ta jízda, když je unavená, tak opravdu moc nefunguje, no. Hult. Takže to je řadová pěchota proti... Měšťani, ven. Tak velitel se umřel, protože dělo vystřelilo, nice. Jejich díla fakt dobře drží. Žvora, oni jdou na blízko. Máre, bože. Jsi to úplně nepočítal, pravda. Ne, zahrál se mi nakonec. Jsi sice velitel při to umřel. Tak tahle bitvě umřeli tři moji generálové, teda dva moji generálové. Ale pevnost jsme udrželi. Je nevýhoda, no, když je používáte prostě v boji. Že ona, když ten velitel prostě umře, že jo, tak... Zbytek z jeho těch bodyguardů se prostě po té bitvě taky zruší, no. Ale když je potřebujete prostě někde nechat jako jenom posádku, která drží nějaký bod, aby tam nepřítel třeba právě v přístavu se nemohl snadno vylodit. Tak jsou výborný, v tom jsou prostě levný, no. Dobrý, tak ty jsme pochytali. A jo, tady jsou jejich děla. Jo, ta utíkaj. Jo, dobrý. Takže... hotovo. Yes. Tam ještě chvilku pronásledovat. No, my jsme pobili všechny. Nice. No, dobrý, tohle už asi nemá smysl pronásledovat nic toho. Fajn. Decisive victory, ano, ano. A Dartmoor tady nemám, kdybych ho tu měl, tak je to i poznat z ujíčka, změna. Na Dartmoor mám sérii a
Na konci její jsem odůvodnil, proč si myslím, že Dark Mode není dobrý pro Empire úplně jako nutně. Ten mod sice některé věci ty hry vylepšuje, třeba námořní bitvy, ale jiné aspekty hry zase prostě zhoršuje. A extrémně dělá prostě tu hru jednoduchou, ale strašně zjednodušuje. Tak. Takže neříkám, že Dark Mode je špatný pro všechny, pokud to s tím někoho baví hrát, v pohodě, pokud to někomu vyhovuje víc jak základní hra a zkoušel si to hlavně, jo, ty rozdíly, v pohodě. Pro mě ne, svý důvody jsem řekl v té sérii, proč si myslím, že za mě to ten Dark Mode nevylepšuje tu hru tak moc, jak s některý lidi tvrdějí. A uvedl jsem to tam na jasných příkladech přímo během toho gameplaye, myslím. Tak, dobrý, takže teďka jsme vyzkoumali další technologie, pojďme tím začít. Tady teda v mojí hlavní univerzitě, kdy jsme dokončili teda doktrínu volného obchodu, což je docela důležitý, to nám umožní dát ty nejlepší přístavy a se to strašně zvyšuje income, hlavně teda z těch přístavů a obchodu. Ale teďka by to chtělo citizenship zkoumat, což jakože není špatný. Ale plus 5%. Mě by teďka víc zajímal ten náboženský, ty náboženský nepokoje, že zmenším, a navíc mi to umožní dělat Národní akademii, takže teďka budu raději sekulární humanismus zkoumat, to je podle mě důležitější technologie. Tak, a nový port se objevil, nový přístav, super, takže ho tady postavím, kolik je tady ještě nových měst, a dost. Tady je ještě nová Granada, tenhle, jo, akorát, že tady vůbec není přístav, jo, tady je jedna vesnička. Ne, dvě jsou tady dokonce. OK. Tady odsaď koukám z téhle kolonie, není ale jak jinak odvážet. Tadyhle koukám věci z plantáží. Tady není jak jinak obchodovat, protože tady sice cesta vede, ale tam jsem. To znamená, že vlastně tady mi to nevydělává vzdaleka ty peníze, co by mělo. Vydělávám tady jenom z daní a ne z obchodu. Takže já tady budu potřebovat obchodní přístav, abych konečně tady získal z té kolonie všechny ty produkty, které by měla exportovat. Ale zároveň tady potřebuju tady tyhle ty dvě městečka, aby mi co nejdřív vznikly. Takže já teďka upřednostním rozvoj toho regionu a proto tady postavím rybářský přístav, který zvýší rychlost růstu té provincie. No, kdybych tady ještě úplně vypnul daně, tak to spadne o 2 tahy, o 3 tahy. Dobře, no, takže tady postavím teďka rybářský přístavy, abych urychlil tady rozvoj těchto dvou vesniček a potom ho přestavím na obchodní. No, to samé je tady, tady jsou ještě nerozvinutý vesničky. Ty držíčku problém. No a jinak na pozadí nám teďka hrajou soundtracky z dalších Total War her. Tak konkrétně teda z Romu 2, postupně se dostaneme dál. Až se postupně dostaneme dokonce do soundtracku právě tadyhle Empire hraného. Tak, tohle můžeme vylepšit, peněze na to máme. A tuhle hlavní budovu už víc vylepšit nemůžu v tomhle regionu. Tak, armáda se teda chystá pro útok zde. Takže půjdou někam. V dalším tahu ještě sem. Když tady to možná budou fakt mít přístup. Ne. A podobná. Tak, nová flotila dorazila. Jo, tady by připluly nějaké další obchodní lodě. Takže, kam my strčíme? Sem. No, tady ta jedna galeona je, koukám, trošku lízla, ale to nevadí. Jo, a ten další přístav je tady k vylepšení, fajn. Takže už budeme mít všechny tyhle ty přístavy vylepšený a potom budeme muset vrážet těch 5 litrů do vylepšení na ty ještě lepší. Bude pekelně drahý. Teď to vlit nemůžem, ale to přijde časem též. Takže flotila vyřešená, stavba vyřešená. Jo, tady jsme failnuli v ukradnutí té technologii, no jo, no. Oni jsou tady samý high tier technologie a ukrást je není taková sranda. Tak zkus ukradnout bubínky v bitvě. Tak, tady se naverbovaly nějaký další jednotky. Francie zatím váhá s vyloděním, což mi tady dává úžasnou příležitost se připravit na ten jejich útok. To znamená... Tyhle uděláme a ještě velitele, ať mám jízdního. Nevím. Tady nepůjde někde postavit pevnost toho. Pravděpodobně ne. Oni mají převahu jízdy hrozně moc.
Když se nezavřu do pevnosti a fungovat nebude, dobře. Tak tady tím pádem ještě, jo, tady se vylepšou děla teďka, proto tady nemůžu žádný pořádný naverbovat. Uděláme si ještě jednu řadovou pěchotu, takže tady je VOCčka, infantry. Ah, škoda, že tu nemám. Tady Holandsko, co se týká armády, prostě nemají úplně dobrý vojáky. Oni prostě trpí na to, že nemají žádný ty ostrostřelce, který měli aspoň ten range 90. Oni prostě mají tadyhle ty samý jednotky, které prostě jako oni jsou úplně dobrý. Tyhle ty jejich rozdíl je, že jenom tyhle ty jsou přesnější a rychleji nabíjejí o trochu. O vodost vlastně koukra. No ne, je to o trochu lepší. Schopnosti boje na blízko. Já si myslím, že to by mělo stačit, ještě víc to rozšiřovat nemusím na tom Ceylonu. Takže toliko k obraně Ceylonu, tahle ta lodička může odplout za dobrodružstvím a to by mělo být, jo, ne, ještě v Americe musíme vlastně dořešit tadyhle lodě. Půjdete někam sem. Tak. Tak a vy všechny se vydáte sem. Tak super, další lodě budou dostaveny v následujících tazích. Tadyhle není nic vylepšení, co bych potřeboval. Tak a teď kam odplula ta francouzská flotila, je otázka. Jsem úplně nesledoval, kam zmizli. Já si nenajdu už. Nevím, kam mám plout. A, našel. Hele, tak oni zdá se, že plujou směrem do Evropy. Cool. Dobrý. Takže tady Intel máme na ně. Fajn. Tak Francouzi nějaký lodi. Tak a teďka, jelikož já válčím stále s Pruskem a Prusko tady má pár lodí, tak já jsem tady vyslal svoji menší flotilku. Tadyhle je tohle ta admirálová loď, takže tady nasadíme admirála. Ten admirál je pěkelně drahej, ale dáme ho tam, ať máme co levlit pro srandu. Tak a zautočíme na pruský tadyhle maličký flotilky, no lodičky. Hele, dokonce mi na podporu přijede tadyhle loď švédska. Docela dobrá. A vlítne na ně. No. Tadyhle tyhle ty tři obchodní lodě bych mohl všechny zajmout, opravit a poslat do mých kolonií, takže tohle to je super. Tady se asi v té bitvě nebudem nějak moc zdržovat, potřebujeme mít odhrát co nejrychleji. Rád bych jsem se tady během tohohle streamu posunul. Takže klasicky potřebujeme jim zrušit morálku. Oni mají malinkatý i posádky teda, ale já si je nepotřebuji úplně zmenšovat. Takže tím, že jim zrušíme morálku, dosáhneme nejlepšího výsledku, takže neřív jim teda zrušíme plachty trochu. A následně jejich zabrání už bude snadné. A my to stejně moc neudělají. Víme po týdle. Posekneme se mezi ně. Tak ta prchá, ale už nám utíct nemůže, protože jsme rychlejší. Tak se v podstatě zdala. Tak. Který ta utíká. To je tenhle soundtrack. Tak, krát, že to jí moc koukám nedělá, dobře. Tak. Dobrý, já se chci dostat jenom za ní, aby... mi zrušil tu morálku. Jo, ten útok na zátí moc teda jako neudělal, koukám. Haha. Myslím, že jí bude teda vadit víc. Možná až moc štvut, jo. Tak jo, dobrý.
Tak, continue battle, chci je zajmout. Tak. Jsem řekl... Anchor down! Tak když ty lodě neposlouchaj. Tak, vystřel. O, jsem nevzdala. Jsem doufala, že se vzdá už. To už. Takže tahle tady rozstřílí, protože... A počkat, ale to je jenom, no, čtvrtá třída, no, to by mohl být takový problém. Tak. Vystřel do mě. Mhm, takže mi pobyla část posádky. A já nádhera. Ach jo, no právě přesně doufal, že nevystřelí. Ty řetězový střely, který poslala, dokonale trefily palubu tvý lodě. Tak. OK, jsem ani nevěděl. Či bylo, ten dostal level. A level. No. Dobrý, hnedka dostal pozitivní vlastnosti. Tak, tyhle ukořistěné lodě. Plujte sem. Rabovat obchodní stezku svých bývalých majitelů. V dalším tahu vás opravím. Tak, předpokládám, že oni tady už žádný další lodě mít nebudou. Takže vy se přesuňte sem kvůli opravám. V dalším tahu zase taky poplujete sem. A teda pro útok na, jo, tyhle ty dvě lodě taky můžou do světa. Konkrétně pojedou sem. Já tady mám mnoho menších flotilek, které právě teda tady držely tu kontrolu nad tím Španělskem. Ale teď budeme jednu potřebovat definitivně další tady nahoře. To tady zatím můžeme rozpustit, jo. Ale ta flotila nemá admirála, takže tady k ní přisunu tohodle. Máte, vy budete strážit tenhle ten francouzský přístav. A jo, tahle ta druhá třída tu teda vyšlu do Nového světa. Aktuálně, aby jsem tam měl nějakou pořádnou válečnou loď, která to tam bude hlídat. To bude valiková loď pro Nový svět, doslova. Tak, jo, vy potřebujete opravy, tady vy jste se mezi tím opravili, super. Takže, tadyhle teďka není nic, co bych nějak potřeboval drancovat, likvidovat. To znamená, že tyhle ty lodě v současné chvíli se můžou prostě vystřídat. No, vyplujete sem. Vyplujete sem. Já už se stupili. Zrušilo. Tak. A, nedoplou do toho přístavu. Praví společně v dalším tahu. Tak, tady tu zbouřeneckou armádu teďka pokosíme. Tady to jsou hrozný nepokoje. Ježišmarja, tu budu muset přiverbovávat. Přiverbovávat posádku, protože jinak tady se to bude furt bouřit. Nic, bavíme se tadyhle povstání, to dáme na automatiku. To není třeba hrát ručně. Aha, tak je to třeba hrát ručně, dobře. Moc jich uteklo. Dobře. Jdu zpátky, nádhera. Tak takhle nějak si to nepředstavoval. No dobrý, nic, mě se to zahrát ručně, potom by se tohle nestalo. Poučení pro příště, musím hrát všechno ručně, ano, to je bohužel prokletí Empireu, jinak ty nepřátelé mají tendenci ustoupit z bitev, kde by měli být úplně zmasakrovaný. Protože já jsem v té armádě měl jízdu, já bych jako ručně jim nedovolil utíct, že jo, akorát, že... Jop. Tak, další díl Total Waru, kde se bude odehrávat 30letá válka, tyva, já si nemyslím upřímně, tohle to je takový období, který jako se nikomu nechce obecně zpracovávat, jo. Kolik máme počítačových her, který by se odehrávaly v období 30leté války, jo? Já teda o moc nevím. Ono to bohužel má nějaký důvody, ono prostě to období není, jako možná chápete, jo, tady pro nás v Evropě, jako pro ty státy, kterých se 30letá válka dotkla, jako cool, ale jako chápete, Total Wars jsou pro asijský trh a pro americký trh hlavně, pro Evropu taky, ale prostě ten trh tady jako proti asijskému nebo americkému prostě je strašně malej, takže zohlednit tohleto zajímavý období evropských dějin pro celosvětový trh je prostě strašně nezajímavý. Jo, třeba když se dělal Shogun 2 Total War, tak
jako prostě ty samurajové a to feudální Japonsko a ta kultura a estetika, to prostě z filmů a tak, prostě celosvětově prostě má nějaký prostě styl lidí k tomu vztah a vypadalo to cool a všecko, že jo. Jo, takže třeba feudální Japonsko, byť prostě taky ono to nebylo zase něco tak jako extra, jo, když to porovnáme s jinými dějinami jiných okolních zemí, třeba s Čínou, že jo, který později dostali Three Kingdoms, zase no, po trochu jiný období, ale stejně, tak jo, třeba Shogun prostě aspoň právě byl celosvětově obhajitelný, jednak Sega, japonská, nečekaně, a za druhý prostě jo, samurajové cool, takže to mohli zasadit, ale tady evropská 30letá válka jako prostě netáhne ve světě. Takže se fakt bojím, že tohle nehrozí. Ale mě by udělalo fakt radost, kdyby udělali Medieval 3, no. Pořádně, ale já trošku... S tím, jak teďka ty poslední díla Total War série se ubírali nějakým směrem, tak mám skoro strach, tyhle, že bych sem s tím já osobně nebyl spokojen. Nebo prostě, že ten gameplay by byl moc jiný než v Medievalu 2. Protože Medieval 2 není dokonalá hra, má spoustu svých problémů, bugů, problémů s AIčky, jo, ale zase má svý kouzlo v některých těch herních mechanikách, které zase nejsou všechny úplně dokonalý, ale dohromady tak nějak pěkně fungujou. A kdyby to prostě jenom vzali tohle, všechno to nechali a jenom vyřešili ty problémy, bugy, exploity možný, vylepšili diplomaci, udělali mapu víc přehlednou, větší diverzitu jednotek, moderní pojetí, prostě to, jak se jednotky ovládají, dávat do skupin velice jim, jak je prostě standard v modernějších Total Warech, jo, to UIčko prostě upravili, to rozhraní, jo, tak jako abych byl skoro spokojený, no, akorát, že mám strach, že oni tam budou chtít dávat nějaký větší novoty a naopak některé herní mechaniky původních her, nebo ty původního Medievalu 2 dají pryč, jakože jim přijdou archaický, ale no, jako, kdo ví, no. To byl třeba podobný problém s Roamem 2 Total Warem, jo? Že prostě lidi byli strašně nadšený, se dozvěděli, že bude Roam 2 Total War, očekávali od toho podobný zážitek jako z Roamu 1 Total War. A opět, Roam 1 Total War i před remasterem hlavně teda, jako ta hra měla svý problémy a má, i remasterovaný má svý problémy, ale lidi očekávali nějaký ten nostalgický typ gameplaye a v tom Roamu 2 dostali úplně něco jiného. Takže zase ty lidi, kteří původně si to chtěli koupit kvůli tomu, že hráli jedničku, tak nebyli úplně spokojení, že jo. Ale zase tím říkám, že Roam 2 je jako špatná hra, tím říkám, že je jiná až do té míry, že ty původní kupci, co prostě od toho měli nějaké očekávání, do toho nešli zase, že jo, potom pořádně, když se dozvěděli, že to je fakt moc jiný. Tak, ale teďka pojďme se posunout, takže za mě chtěl bych Medieval 3, byť se toho bojím. My nedojdeme tadyhle Dresdenu, to nevadí, ale mohli bychom tady zaútočit na tu školu. Tady bych to nechal nechráněný, ten nepotřebuju nic. Tady jsme v pohodě, tady se ty jednotky i doplní relativně rychle. Já bych tady možná nepotřeboval ani tak velkou posádku, když na to tak koukám. Tohle zrušíme. A sloučíme. A v modernějších Total Warech na to je jedno tlačítko, tady se to musí dělat ručně. Dobře, necháme to, nebo víte co, ne, propustíme je. A vás taky. My jsme v pohodě, tolik milice stačí. Tak a teďka jak to teda províst tady, protože když já zaútočím odsaď, tak vy moc už dál nedojdete. Dobře, takže... Tady ještě mají nějaký sily, ale ty jsou ve špatném stavu. No, takže půjdeme... Přímkou sem. A půjdeme sem. Mu dolů už nedojdem, to nevadí. Takže důležitý je, že jsem mi to tadyhle rozbil. Abych jejich budoucí ekonomický růst narušil. Kdybych ještě mohl nějaký rabující jednotky jízdní ideálně vyslat, že jo, sem na nějaký raid, aby se mi to tady to, ale... Taky nemá prioritu, já mám jenom strach, že já půjdu na tohle, aby jsem se sem dokázal vrátit, protože jinak oni přes ten most tady můžou obejít a jít na ten Hanover. By pro mě nebylo úplně dobré, kdyby dobili Hanover. Tak, vy
Víte co, dáme si to ručně, protože já nechci, aby ustoupili. Já potřebuju opravdu tu pruskou armádu zdecimovat, a ne, že bude věčně ustupovat, když to dám na automatický vyhodnocení. Tak, zdravíčko, Dane. Válka s Pruskem. Nechtěl si být neutrální, ale oni vyhlásili válku mně. Já se jenom bráním. Nebo teďka aktuálně chci zdevastovat jejich armády, abych je donutil uzavřít výhodný mír pro mě. Tak. A to znamená, naše dělostřelecká převaha tady je docela k ničemu, protože terén je přesně takovej, abych ty artilérie nemohl umístit pořádně. Ona někde tady, já předpokládám, že oni se objeví někde v tomhle prostoru. Ach jo. Nic, tak na ně asi bude muset na férovku naběhnout. Dobrý, tak to nerozkládejte, dejte všechno sem. No to prostě šoupneme, kam bude potřeba. Tak. Předová pěchota, která už je poškozená, aby na tohle mohla stačit. Budeme muset pošoupávat víc jednotek, hlavně ty, co jsou v pohodě, ty necháme úplně v týlu. A ty si potom ještě spojím. Že ono, když pošlete dopředu více jednotek, než je potřeba, tak ona sem tam nějaký ten pluk chytí nějakou zbloudilou kulku úplně zbytečně, jo. Takže jakoby základní chybou je posílat do firefightu víc mužů, než reálně může se do něj zapojit, protože ty, co stojí potom okolo a kvůli tomu, že mají blokovaný výhled a palebný sektor, tak nemůžou střílet, ale to neznamená, že furt je nemůže něco trefit, že jo, nějaká zbloudilá kulka, takže právě je velkou chybou posílat hlavně v Empireu právě někde víc jednotek, než je potřeba. Což bylo hlavně klíčové, když jste potom hráli třeba mulťák jako PvP, jo. Důležitá věc, co se rychle hráči museli naučit. Fajn. Jeďte dopředu, generál potom bude pronásledovat, co přežije, a vy všichni jste v týlu, protože vás nasadit nechci. Hlavně nepotřebuju. Na tuhle tu věc, co oni mají, absolutně nepotřebuju nasazovat víc. Je prší. Oni mají 6 liberky, fajn. Já bych potřeboval tím pádem tu PIčko navést na nějakou věc, po které by velmi rádi stříleli. To znamená, budete střílet určitě chtít po tomhle. Oni jsou tady furt v údolíčku, no ty. Na nic. Oni mají přece jenom jízdu, oni můžou rozložit ten zaupnit do counterataku. Hrozně rychle. Tak. Fungují vlastně ještě servery na Empire? Upřímně nevím. Se můžu potom podívat. Na konci streamu mi to když tak připomeňte. Zjistíte si ještě fungují. Ale jako? Mám takový dojem, že ještě nedávno rozhodně jsem se tam díval a byly tam hry. Dobrý. Ale nejsem si 100% jistý, to jo. Tak, vy tady zkusíte. Předpokládám, že když sem umístím takhle velitele, tak ono jako budou chtít po něm střílet dost pravděpodobně. Tak, tu řadovou pěchotu taky dáme takhle někde, aby... Skoro vypadlo, že ta odražená dělavá koule už se trefí, ale ne, přiletlo je to dost. No, ale moje vlastní artilerie je pro ně taky hrozně validní. Je to důležitý cíl, že oni asi po něm budou prát dál. Ne. Co jenom střílej po těch? OK. Znamená... A to bude. Tak to pojedem. Vystřílí přesně tam, kam potřebuju. Ještě to trošku pošoupnem. Zní artilerie fakt tak skvěle rychlá, tak to je vlastně. To je nějak, taky nepodceňujte, oni jsou fakt jako mobilní. Oni se dlouho rozkládají a skládají ty děla, jo. Ale jakmile už jsou na těch koních, tak oni opravdu dokle někam docvalají velmi rychle. Takže ono někdy i v té bitvě, já jsem často línej v bitvách, upřímně jsem línej a hraju to líně. Jo, ale někdy opravdu v těch bitvách je výborná věc prostě tu artilerii přemysťovat během té bitvy. Máte tu jízdní, tak je to velmi snadný a dobrý střelit furt po nich. Jenom vždycky si dejte pozor, zase je tady bug, že jednotky vždycky, když se ty děla rozložejí, tak mají automaticky open fire rozkaz. Nebo fire at will, tak. No, což by neměli mít, ale mají. Tak, co to je po tomhle? Je 23, tady jich je víc. A, velice potřeba.
normálně tady koukám pro trefnou horizontu. Tak, já si myslím, že... jo, oni jsou ještě moc nízko. Je, jsem se blbě podíval. Aha, tak to fakt za horizontem. Ale i děla to jim zabalila, super. On tam asi nějaký projektil se odrazili do nich. Vypadá. No, ještě se nežil. Ty se vracej. Tyhle ty asi nebudou mít úplně úhel. Ty co, já paní nedostřelím do nich? Co? Tady, co se nedobluvili. No i když... No tyhle. Můžete střílet kartáčem sem, takže to možná i šlo. No jo, asi to je. No teď se umístí, tak asi se budou dostanou. No a to nespíhá jen střel. Tak jo, tak my jsme asi hotoví. No, dobrý. Tak. Pro nás sledujeme. Za ně. Kde mohli chytnout, že to by měly být very tired, vy ne. No, co řadit? Jako podle pravítka, vystřelit, vystřelit, dobrý. Počkat, ne, dobrý, není. Jeden žije. Je to možný? Kdy má zbytek? Jo, on má zbytek jako... Ne, počkej, to jsou jenom prázdná děla. Ha! Doženem, no. Ručně. Ha, padl. V davu. Potom. O, ano, svoboda, svoboda. Ano, jaké zločiny spáchané v tvé méně. Jojo, ale my nebojujeme za svobodu, my bojujeme za to, aby jsme mohli krásně dál obchodovat. My si na nic nehrajeme. My víme, že válka je dobrá pro obchod. Tak, a sloučíme všechny a budeme jenom tady tyhle ty jedny chudáky přecvičovat. Tak, a... Dobrý, to bychom obsadili školu. Ale kam dál? Jako mohl bych pokračovat samozřejmě na Berlín a dobít ho úplně bez problému, ale... To není mým cílem v tomto tažení. V tuhle chvíli. Mým cílem je hlavně držet můj průmysl funkční, to znamená... Vrátíme se zde. Kde by chtěli... Sem dostat, tak ještě můžou přes tenhle most, ale tohle už nedojdou rozhodně. V jednom tahu, že by to takhle moc obešli, takže sem se vrátíme a budeme pokračovat dál potom. Já kdybych zůstal tady, tak oni můžou jít takhle na tenhle ten most a sem, ale když si stoupnu sem, tak ten most je v poli mého vlivu, takže kdyby přes ně chtěli jít, tak já je tady tou armádou napadnu. Tak a dobrý, dobrý. Možná ještě mám nějaký peníze, přece jenom bych asi přiverboval už nějakou jízdu, jenže problém je, že ta jízda je strašně drahá, to mě tak strašně štve. Jízda je drahá, jako nečekaně no, drahý špás, na to jako jsou strašně zranitelný, jako reálně v Empireu proti AIčku,
je jízda dobrá v podstatě jenom na pronásledování nepřátelských jednotek, které prchají z bitvy, právě abyste nemuseli hrát tři bitvy za sebou s postupně ustupujícíma armádama. Jo. Samozřejmě, jako pořád můžete tím rozjet nepřátelská děla, které si ajíčko nechává často nechráněná, nebo i tu řadovou pěchotu zezadu, nebo jinou pěchotu, jo. Ale je to většinou začenou od solidních ztrát na té jízdě, což většinou prostě za to nestojí, vzhledem k tomu, jak ta jízda je drahá na nábor a následně údržbu. Takže úplně nejlepší je používat na pronásledování a na to potřebujete tu nejlevnější jízdu. Takže v podstatě ono se vyplatí jakoby do armád za tímhle účelem si dávat tu provinční evropskou základní, protože má nejmenší údržbu. No, ta je prostě na to úplně jako... A zase, ona, když si ji potom srovnáte s tím regimentem, jo, to už má prostě, jo, normálně má cenu 800, já to mám zlevněný kvůli dobrým ministrům, jo. Ale, jo, oni mají údržbu 270. Když si porovnáte ty staty, no, jako morálce, jasně, tohle to jsou prostě jenom jaká provinční, že jo, lokální jízda. Ale ono jako, mezi nimi není až tak markantní rozdíl v rámci teda té ceny a údržby, jo. Takže právě ta provinční jízda jako je úplně excelentní v tom, že se slouží po těch bitvách, jakmile je vyhrajete, tak prostě pronásleduje ty zdrhající jednotky. A oni tyhle ty třeba nemají nějaký bonus k stamině a podobně, jo. Nejsou tady potom, myslím, jízdy, které, třeba ty husaři, mám dojem, že... Tři, ne, tady taky nejsou husaři. Husaři. Jo, husaři už mají opravdu výhodu. To je dobrý, tady se dívá na ty ability, že skutečně husaři mají dobrou staminu, dobrou výdrž. Takže oni můžou daleko déle jezdit riskem a prostě pronásledovat jednotky, než se zadýchají. Jo, a husaři jsou právě ještě lepší na to pronásledování, ale už jsou docela drahá jednotka na to. No. Právě nejlepší jednotky na pronásledování jsou generálové, protože vy toho generála naverbujete za 800 a potom ten generál, jakmile už ho máte naverbovanýho, tak má údržbu jenom 62. Včetně těch bodyguardů, že? Takže právě proto já jsem si do mnoha armád prostě, teďka mi to tady pochcípalo, jo, v té první bitvě, ale já jsem tady měl vlastně čtyři generály v téhle armádě, protože my všichni čtyři potom sloužili po bitvě jako levná pronásledovací jízda. A to jsou úplně ideální. Tak, ale dobrý, tak peněz máme dost. Tadyhle mám vypnutý daně teďka kvůli tomu, ne že by se to tady bouřilo, to se bude bouřit s nima i bez nich, ale aby tady rychleji rostla ta další oblast, abych tady mohl právě postavit další náboženskou školu, bych tady začal vlastně konvertovat na protestanty v oblasti, že tady je to jasný a teďka mě zajímalo, jakou flo... Jo, ty krásu, ty tady postavil lodě, joj. No jo, no, tak Španělé, ty na to zase dupli, koukám. Pátá třída. No oni všude, oni v podstatě Španělé, kromě tohodle. Tady mají vojenský přístav, tady mají vojenský přístav, tam mají co? Taky pátou třídu. Nemají ještě ten obchodní. A jak tady se si postavili prostě Naval Hospital, tyjo. Solidní. Tak a já si ale myslím, že pro tenhle tah je to skoro všechno a mě zůstaly peníze, což mě skoro děsí, tyjo. Normálně mám přebytek peněz. Tak co si za někoho pořídíme, no já bych potřeboval rozhodně posílit přítomnost zde. Přemýšlím, že bych možná, tahle ta armáda potom než dojde sem, to bude chvíli trvat. A tahle ta armáda než dojde sem, to bude taky definitivně trvat. Já bych ji možná spíš poslal sem. Tuhle tu armádu, že by šla sem nahoru. Takže já budu potřebovat na rychlé obsazení tady těch francouzských oblastí, jakmile vejdu do války další vojska. To znamená, že ty naverbujeme nejrychleji zde. To znamená, potřebujeme další artilérii. Já uděláme pořádnou armádu, uděláme 6 těch děl. Dělama je dobrý začínat při verbování armády, protože oni mají menší údržbu než třeba, že jo, řadová pěchota. Takže vlastně ty další tahy, kdy čekáte, než se doverbou ty ostatní vojáci, tak neproděláváte tolik tím čekáním, jako když začnete těma dražšíma, že jo. Začít armádu novou stavit od děl je dobrý většinou. A pokud teda nestavíte milici, no jo, počkej, to není moje. Se koukal, vlastně tady už jsem všechny armády propustil, protože nebyly potřeba, jenom si bráním ty přístavy, kdyby je chtěl někdo rabovat, tady ten třeba ne. Snad se tak nezautočí. Tak, dobrý, a necháme si nějaký peníze raději do dalšího tahu, nebudeme tady nic dál stavět, byť ty přístavy vylepšit, to nejdřív bude dobré. Tak, byla tady na mě nějaká další otázka, tak se na to pojďme podívat.
To pro mě celkem obdivuhodné, to já mám tyhle střílet na sebe v liních. Hele, tady ta mentalita střílet na sebe v liních, no. Ono to vycházelo ještě pořád z toho způsobu boje ve středověku. A na druhou stranu ten boj těch řadových pěchot prostě dával najevo, že vy jste ty vojáci a vy máte tu dobrou prostě morálku a vy jste prostě v těch nádherných uniformách, jo, který většinou vůbec nemaskovali nebo neměli tenhle ten účel, jo, s tím vlastně potom přišli až Prusové. Tyhle ty uniformy, nebo vlastně ne Prusové, kecám, Prusové přišli s jednotlýma uniformama pro vojáky, který byli právě nějak zdobený a dělali ty vojáky větší, že jo, ty klobouky a potom všechno, no a to potom to ostatní nějak skopírovali. Ale šlo prostě o to ukázat tu převahu těch vašich vojáků, jo, proto si můžete všimnout, že oni nesli takový ty vysoký klobouky, aby prostě ty chlapy vypadaly ještě mohutnější, než byly. Jo, a ty výrazný, jasný uniformy, aby se prostě blejskali na tom horizontu a prostě vypadaly jako mocně a velkolepě, že jo. Jo, že prostě můžete ty vojáky obléct v podstatě do tak draze vypadajících oblečení, že jo. Takže jako jo, no, to šlo prostě o to, že jednak jste byli schopní prostě si někam stoupnout na louku a prostě za svou vlast umřít jako chlap, se nedá jinak nazvat, a šlo prostě o to, že takhle to dělali všichni, takže takhle se prostě bojovalo, než právě potom postupně během toho, jo, mimochodem tohle je 18. století. Už během toho 18. století, hlavně, že jo, za těch revolucí a potom, že jo, 13. kolonii a vzniku Spojených států, právě se přišlo na ten harcovnický styl boje, jakože ono reálně zalíst s tou puškou někam do krytu a střílet z toho krytu i ve velkém počtu je efektivnější, než stát na té louce nechat se střílet, jo? Takže tam právě se začalo lámat, kdy prostě ty generálové postupně od téhle té. A zase to musíte brát takhle, že oni to brali, že tohle to je ten způsob jakoby toho čestného, eleganského, gentlemanského boje, jo? Že prostě to je to, jak se má válčit, to je to, k čemu se má jako směřovat, že jo? Jo? A až postupně se začalo přicházet na to, no jasně, no, ale když je někdo v uvozovkách trošku jako sráb a schová se s tou armádou, jo, už jenom to, že byste se prostě někde, jo, což už jde i v Empireu, jo, když uděláte s tím plukem jenom tohle, tak najednou jako tady těch 160 mužů je schopný postřílet 400 mužů, aniž by jako měli nějaký velký ztráty, a ono jako ve výsledku to začne něco dělat. S tím, jak ty pušky se zlepšovaly, jak se taky zrychlovalo jejich nabíjení. Jo, musíte si taky uvědomit, že vůbec to, než ty jednotky začaly střílet po řadách, to byl velký vynález, že oni můžou střílet po řadách, jako řadová pěchota, ten název tomu tak nějak napovídá, jo, ale opravdu ze začátku ty pluky byly takhle a střílela jen ta první řada a ty další řady čekaly na to, až ten před nima umře a nahradí ho v té první linii, jo. Takže za armáda od armády, ale ty doktoriny byly relativně podobný. Ale v podstatě šlo opravdu o to, že postupně se, jak se zrychlovalo nabíjení těch pušek, zvyšovala se přesnost, že už opravdu tou puškou na těch 50 metrů šlo s určitou pravděpodobností něco trefit a nemuselo se střílet skupinově, aby se něco aspoň trefilo, tak potom opravdu začalo opravdu být nějaký jako ostrostřelec, že prostě na těch 50-100 metrů už jste jako byli schopný, jo, nějak jako aspoň 50-50 se toho může velikosti trefit. A potom najednou ta doktrína, ten způsob boje se začal prostě měnit, no. No, jakmile jste přešli z předovek na zadovky, začali mít třeba opravdu patronky, začali jste mít perkusní zámek, to byly strašný pokroky, protože jinak prostě nabít, jo, že jo, takhle, když k sobě prostě nakráčili ty dvě řady těch chlapů a vystřelili po sobě, tak jako někteří umřeli, někteří stenali zraněný v té první řadě, ale potom se prostě dobrých, když už to šlo dobře, 30 sekund přebíjelo, jako jo, což u potom modernějších verzí zbraní potom to mnohem rychleji a tím se začaly i měnit ty doktríny a ten způsob boje, protože to začalo dávat větší smysl, no. Tak, nic, pojďme nasadit naše děla. Tady máme krásnou rovinu pro děla mimochodem. Jo, taky jak se zlepšovala artilérie, že se přestali používat klasický dělový koule a začala se používat nějaká explozivní munice, jo, tříštivá a podobné věci, jo, nehašený vápno, co tady vynaleznete právě jako taky typ, že jo, dělostřeleckých granátů a potom se přišlo, že jo, s bílým fosforem a podobné krásné věci. Taky, no, najednou jakoby chodit v těch velkých skupinách přestalo být tak nějak cool, no, pro vyhrávání těch bitev. No. Tak, nicméně.
si takhle hodíme, vy budete dvojka, pikiníři budou trojka, tak generalisti, no, generálové půjdou trošku stranou, tak píky sem. Tak a teďka jde o to, odkud jim budou chodit ty posily, což já absolutně v tuhle chvíli nevím. Takže já si prostě rozestavím tu armádu tady tak nějak kolem. A budeme doufat to nejlepší. Tak, jejich jízda umře. No, můžeme říct po týhle. Tak. No jasně, jo. Ej, jako já jsem chtěl spíš, samozřejmě, že to maskování ani v té době, dokud nebyl jakoby bezkouřovej střelný prach, tak to ani moc nedávalo smysl. Ale jakože, oni se pořád používali i kontaktní zbraně, nebylo to jenom o těch puškách, jo, ale že jako dneska, když, jako, já jsem to bral jako v kontrastu k dnešku, dneska vojáci, proč na sobě mají uniformy, jinak aby se rozeznali, kdo je na jaký straně, to se nezměnilo, ale všichni ty vojáci ty uniformy mají jako maskovaný, že jo, aby nějak splynuli s okolím. V téhle tý době to bylo jenom od toho, abyste ukázali prostě svoji velikost, jo, abyste prostě ukázali, že na to máte, no to jsem tady nestihl úplně dobře udělat, jako karé na poslední chvíli, no to oni už ten bonus dostanou dřív, než tu formaci reálně totiž složí. Ale co nám sem jede? No, jsem myslel, že projedou. Tak. A šlo prostě o ty stejnokroje, no, že se v těch bitvách to reálně pomáhlo. Oj, kolik to bylo. Halo. Tak, a teďka ty posily jejich jdou odtamtud, fajn. Složit, přesunout. O, oni nestihli vystřelit ani z toho karečka. Tak. Dva jestli budou šířit zvěstí o naší neporazitelnosti, s tím jsem v pohodě. Dobrý, a myslím si, že nic jiného už nikde nepůjde. Takže... Kde tady by to chtělo rozmístit? Tak. No, ta americká občanská válka hrozně změnila, no. I právě v tom stylu boje, ono to potom začali v Evropě přejímat. Ty pokroky v tom válečnictví v té Americe sehrály obrovskou roli pro změnu těch válečných doktrín, no. Tam si právě jako v masovém měřítku vyzkoušeli všechny ty doktríny, ty starý, ty původní a zjistili, jak je vylepšit. No, protože tam opravdu to bylo potřeba, no. Že často právě, ať už u té americké revoluce, nebo následně u té občanské války, často ty bitvy nebyly vyrovnaný, takže když ta jedna strana mohla oproti té druhé straně získat, nebo i ty bitvy teoreticky mohly být vyrovnaný, jako na počet mužů a podobně děl, ale přece jenom prostě každá ta strana jako snažila se udělat maximum a byla maximálně vynalézavá pro to, aby si zajistili jako malou aspoň výhodu pro to vítězství, že jo. Takže prostě tehdy jako no, ty moderní myšlenky, byl tam prostě prostor pro to, aby se ty moderní myšlenky použily v tom válečnictví, bež to v té Evropě, to bylo takový víc kostnatělý, jo, tady byla víc ta staletá tradice a ještě jak se válčilo právě v tom středověku, že jo, a všechno tohleto a furt se toho prostě někteří ty velitelé generálové dogmaticky drželi a prostě tady můj prapředek šlechtic prostě v téhle bitvě tady prostě šel s tím plukem a rubal tady ty a prostě bylo obrovský zásluhy, jo, a najednou já chci být jako on o 200 let později a chci taky, jo, v tom pluku jít a takhle prostě jako můj prapradědeček takhle se vysloužit prostě tu slávu, no, akorát, že 200 let později už se válčilo trošku jinak a ne všichni jako byli úplně schopni se na to adaptovat, protože to v těch Spojených státech tam bylo všechno nový, tam byl nový svět, nový možnosti, nový uvažování, takže prostě tam tyhle ty věci tehdy šly mnohem, mnohem rychleji, no. Ujuj, kluci, vy dozadu. A tady začíná mi trošku blízko. Já jako nechci být zlej, ale už byste mohli střílet. No, dobrý. Ale bože. Těch koní líto. Těch je stune, ale těch koní, vy za to mě půjčo. Proč se sem posíláte, proč je to ajíčko tak hloup? Mimochodem, opět problém dart modu. Dart mod vám dá obrovský pluk jednotek.
a ještě víc OP dělostřelectvo než v základní hře. Co se asi stane? Co se asi potom stane s tím větším množstvím jednotek, když máte početnější díla a mají větší dostřel? No, můžete se podívat na moji sérii, všechny bitvy jsem vyhrával přes artillerii jako tady, akorát, že to bylo ještě snazší. To bylo trošku děsivé. No, mě to nepředně nebude. No a Ičko se samozřejmě postaví zděli zase tak, aby stříleli do terénu, že jo. To mě vidíš velmi dobře. No dobrý, já když netrefím ten kanon, tak trefím ten barák. Okay, to není špatný. Dejte se. Takže počkat, oni tady na mě ale už kráčej. Tady mám tu zraněnou řadovou pěchotu, dobře, takže vy jste to vyhráli, kluci, a půjdete na frontu. Když já vlastně teoreticky nemusím, já můžu zase počkat, až oni přijdou k těm dělům a použiju prostě taktiku a la kartáč, ale okay, tohle už skoro prolítlo, a mě bacha. Rodím, že nesví potom veliteli. Vy půjdete sem. Toho děla se ještě nikdo netrefil. Jak jsme skoro zhodili ten domek. Oj, myslím, že baráček se rozpad. Je s obránci. A to dělo začíná ztrácet morálku. Ten projektil proleť. Wow, tak tyhle měli hodně už štěstí, koukám. Hoši, dobře, stoupněme si. Tyjo, furt, ta dělová koule se odrazila tady, přeskočila a dopadla za ně, what the fuck. Okay. Dobrý. Přeji krásný den. Přeji krásný den i tobě. Jo, už mě tady začínají obcházet. No, tyhle ty jednotky jsou skryté, jsou neviditelní. Tak. Lefty si. Jo, toho velitel ještě taky stáhne. Wow, je blízko. Pozor, ale oni opravdu. Počka, na plánu. Fajn, co udělalo. Au. Dobře. Tak zbytek. Tady se jde na nich naběh. To je bug. Teleportuje magický ten. To byly kanóny, super. Ach, já tenhle ten bug. To jsem si ho všiml včas, takže zbytek zůstane bojovat. Tak. Jo, tady akorát, jo, oni jdou na ně. Dobře, vy vystřelíte po nich, vy vystřelíte po nich. Vy. Jdete po těch. Je tam devastuje, podívejte se na ně, jak s něma bojuje, jak se toho nebojí se svou šavličkou. Je pobuda. Wow, okay. Jo, oni si připli ale standardní i. Uj! Uši, dobře děláte. Jste si stoupli, mile. Koukaj. Na blízko. Dobrý. Tak, vydělejte, že něco děláte, prosím. Já, dobrý. Tady výstřel. Dějou děsivé věci pro ně. To nebál říci. Tak, teď potřebujeme velitele. Koupnout někam sem. Ty tady krásně odvádí pozornost. Fire. Tak, ty všichni utíkají. Téměř.
No, skoro nikoho nezabíjej, protože jsou tam v krytu. Dobrý, trošku se ale už šoupněte. Okay. Wow, ty to vyhráli teďka, koukám. Musíme jít v formaci přesně do toho výstřelu, nice. Ale pozor, oni ještě mají jízdu. Oni ještě mají jízdu. Oni teda, co jste domluvili. Jo pozor, oni jdou sem, ale tam šli k dělům. Hey. Tak já potřebuji, aby moje jízda totiž začala to objíždět a hlavně jim zrušila kanóny. Z té bitvy nesmí utíct, to má nejvyšší prioritu. Tak, jejich jízda. Počkej, to nebyla jízda, to byly jejich děla, co jsem trefil, ještě lepší. Tak. Dobrá, že by se už tady blíží. Takže. Zpátky. No i když počkej. Koupněte. Prostě v řadách, takže dobrý. Sem. Jsem zajistit co nejmenší ztráty. Tak. Jo pozor, oni se mi tady blíží na ty křídla, ale já potřeba bych šli k dělům. Nebyli kary. Krásnic. Tak. Oni jdou sem. Já vás nepotřebuju. Vystřelejte po nich. Ještě tady něco trefěj. Tak, ty. To se trošku. To se rojí, si mu to byla morálka. Tyhle kanóny. Uj, ty jsem přestřel. OK. A ta řadová pěchota je moc drahá na to, abyste by do ní nabíjeli, takhle stříleli hovada. Tak. Oni se blíží. A dobrý, teď jsme teďka vystřelili kartu a štipku, že utíkaj. Vystřelí doděl. Ta jsou drahá hovada. Nedělejte. Přiblížili. Teď jsme rozbili. Hold fire. Ty do nich. Do nich. No neváte bojovat kontaktně hoši. A dobrý, utíkaj. Jdete do tohohle mumrajce. Taky. Dobrý, myslím, že ty tady zabalili docela skupinově. Nice. Ty tady udělali karé, to je problém, že v karé oni mají hrozný bonus ke všemu. Oh, bože. Tak, my jsme tady myslím docela rozbili teďka. Dobrý, vystřelte všichni třeba po nich. Teď, vy běžte pronásledovat toto. Vy, toto. Vy najdete do tohohle. Tak, nějaký ztráty mi to udělali, ale oproti tomu, co jsem způsobil já jim, myslím, že je docela na pohodku. To zadýchaní. Vytneme tady tuhle tu část té skupiny. Oni jsou vyčerpaný, takže jsem v pohodě. Dáme. Tak. To nikdo nepřeže. Tak když já bych mohl. Tak. Jo, ty máte něco zapomenutýho, koukám. Hajere. Vítězství.
I ten soundtrack si to myslím. Tak, už jsem jeho mapu. Tak, nádhera. Tak toliko k pruskému protiútoku. Tady zkusíme dohnat, co půjde. Oj, ne, střelte do toho, zapněte mi generála. Ježišmarja, ne, hovada, tak jsem si to nemohla plánovat. I na konci bitvy se to pohnojí, protože si člověk zastřelí vlastní muže. A kdyby bych byl v Indii, tak můžu mi říct i vlastní ženy. Můžete naverbovat speciální ženské oddíly. Možná ještě někde, teď si nesmí jíst. Tak. Tři. Tak jsou tři. Jeden. Vysaj si Victory. Nice. I am Batman. Tyjo, k Empire, no, už jsem se k němu vrátil poslední, co, dva měsíce? Jo. No, teďka na to streamování moc čas, tak to jde pomalu. Ale už jsme u sedmého streamu, ano. Jsem se rozhodl si tady obchodovat poklidně Empire. A potom mi všichni vyhlásili válku, jako by to byl nějaký Total War. Se snažím udělat svoje obchodní impérium. Je mi to pořád kazej. Ale aspoň díky tomu mám ty technologie, protože vždycky s nima uzavřu mír za to, že mi dají všechny svoje technologie, takže jsem s ním v pohodě. Tak, hrnaně. Ano, správně, hrnaně. Okej. Okay. Je, hele, oni si přišli pro náš šup. Víte co, já to... já to dám ručně, já už fakt nehodlám teďka to dát na automatiku, aby mě se ustoupil, já jsem musel prohánět. Tak, jinak David Hampl psal. Ahoj Majku, jak jde válčení? Jinu, já si myslím, že to jde, že z těch válek, které teďka tady provádíme a za které naši muži strašně krvácí, tak budou skvělé peníze. Proto to dělám. Tak, dělá. Klik. Hold fire. Ty za ně. Ty granátníků moc nepřežil. A vlastně oni nemají jízdu. OK. Tak pojďte. Puf. Puf. To se trefili, to je dobrý. Tak. Tady není nikde moc nějaký plutek. O, je tady plutek. No, ne, jenom pevně, ne, jenom tady. Dobře. Půjdeme jenom do dvou řad. Granátníci jsou moc drahý. Máme stát někde. Jožka, granátníci nestřílí po řadách, na to jsou příliš elitní na to, aby střílili po řadách. Zdra nepletu, myslím, že granátníci nestřílí právě po řadách. Tak, hold fire, už si to na ty kartáče šetřete. Tak. No tady toho generála už moc taky nezůstalo. Šírn. To měl ještě navrbovat dalšího generála tam. No, to bych měl víc jízdy na prvná sledovat. No čuž. Tak. O, a podívejte se na nějak důvěří vědou do toho dostřelu. Nic je pro ně dobré. Říkají rychlá smrt. To je přesně to, co teďka vyhledáváme. To, viděli jste to, ono to vypadalo, že některý se zpomalili a šli dál. To nebáli. O, to zabalili. Tak jo, koňáci, už máte co pro následovat. Vole, oni se mají. To si říká, že se rozeběhnou ty kanóny přímo, jo. Okay. Tak, ale už ve vlastním zájmu by to chtělo vystřelit. A dobrý. Je co? Už tady hodit granáty! Tak, vy čtyři budete pro nás sledovat těchto 11. Vy toto nejpočetnější. Je to granáty. Tak. Utíkají. Se bojím jich granátů! Dobře, vystřelte klasicky. Vystřelte klasicky.
Já jsem to nechtěl. Nevím, jak toho donušu. Tyhle nevystřelili. Vada. Nic. Je tady prožeňte. Dobrý, toliko k jejich spouře. Teďka si zaručím, že nikdo neuteče. Tak. No, zás nezastřelte mi ty granátníky. No. A mimochodem ty granátníci jsou přesně ten příklad toho, že jo, proč si možná řeknete, že měli tohle na hlavě. Prostě, že jo, ty chlapy potom vypadali mohutnější, větší. Vypadali, že jsou o hlavu vyšší než vy, že jo, takže prostě mělo to prostě vliv na tu morálku v tom boji, no. Tyhle ty elitnější jednotky měly tyhle ty prostě věci. To muselo být docela zajímavý, když jim do zás foukal vítr, tyjo, to jim muselo docela dělat neplechu, tyjo. Dobrý, jsme hotoví tady, koukám, takže nějaký, ježiš, oni se rozpadli na moc malý skupinky. Už jdem sám. Po čtyři, dobrý, ty už se snad nespamatuju z tohohle. Dobrý, tak. No, tady chytněte nějaký další tadyhle zbouřence. Ještě furt 31, ty se ještě furt můžou. Ještě furt můžou, no tady, tady je hlouček. Ještě se toho můžou zpamatovat, myslím. Ještě jak rozumu, už mi došlo. A 16, dobrý, to už by mělo být v pohodě. Heroické vítězství, no to bylo naprosto heroické vítězství. Jakou to hraješ obtížnost? Hraju to na vysokou kampaň a bitvy na normální, jenom kvůli námořním, jak jsem říkal na začátku. Jako pozemní bitvy proti AIčku na velmi těžkou obtížnost, úplně bez problému, jo. Akorát, že potom jsou nehratelné námořní bitvy. Tím, že je nerozdělený prostě slider námořních bitev a pozemních, tak prostě to hraju takhle, no. Protože už na tu vysokou obtížnost prostě v těch námořních bitvách ty nepřátelské lodě mají takový bonus k té morálce, že je to strašně nefér. A hlavně ty námořní bitvy potom trvají dlouho a já jsem nechtěl prostě hrát jednu námořní bitvu 2 hodiny tady, protože se nepřátelská loď pod obrovskou masivní palbou mých lodí odmítá vzdát, protože má prostě vybůstěnou morálku. Tak, děkuji za follow! Tak, a teďka na konci tahu jsme tady nastavili nějaký věci, teď už se nám dostavili nějaký budovy tady, takže kouži už máme všechno krása. Získáváme, tady jsme postavili, koukám, nejvyšší úroveň je zemědělství, což je nádhera. Úspěšná mise, nové volby, OK, no to taky zkontrolujeme, jak to vypadá zdi. No hele, to zase leží z jaké muškety a z jakého období, protože že jo, mušket máš strašně moc druhů. Jo, mušketa se vyvíjela v podstatě 150 let, ta zbraň. A potom jste ke konci měli muškety prostě, které byly už i zvrtelnou hlavní například, že jo. Pokud se nepletu, podle je pořád muškety braný. Takže, jako, hodně záleželo. Jo. A potom už to nebyly vysloveně koule taky, že už se to začalo zašpičaťovat, no. Já myslím, že je komplikovaný, no. Tomu samozřejmě přispěly ty vrtaný hlavně, čekaň. Hlavně s vrtem. Nebe řečeno. Tak, tady bude další spoura, již brzy. To znamená, že si tady uděláme to, co jsem řekl, to znamená dalšího generála rovnou, ať máme víc jednotek na pronásledování. Vy do přístavu doplňovat. No, ukrát není technologie failnulo, to nás nepřekvapuje, to znova, protože s tím tady nemám jinýho lepšího na práci stejně. Teď, jo, obrovské množství věcí jsme naverbovali, to nic novýho, tady je stávka dělníků, to víme. A dobrý věci, novej agent nám žádnej neznikl, abych potřeboval co nejdřív, aby se měl novýho právě. Misionáře, protože mám furt toho jednoho tady, jo, to konvertuje hrozně pomalu. Už mě děsí na to, jak je dobré, že to konvertuje tak pomalu. Tak a Francie na mě stále nezautočila. Takže já se... Mít mají věci. Takže já tady budu nadále se chystat na tu bitvu. Jo, ježišmarja, tady je špatná spokojenost, jo. A to jsou tady zrušený daně. Já tady musím naverbovat nějakou posádku, než odejdu.
Právě já tuhle tu armádu konkrétně mám jenom jízdní, proto je tak mobilní. Když ní zařadím pěchotu, tak bude pomalejší. To znamená, že já ji tady potom nechám, tu pěchotu a... Tadyhle černé kopce, černé hory budou muset bránit. Tak, doplň nějaký flotily, dobře. Takže rozdělíme nově připluté obchodní lodě. Jedna skupina, další skupina je zde. Wow, vejdou se ještě všechny sady? Asi... Jo, vejdou akorát. Uf, je, krása. Tak, příjmy mě se zrostou, to bude krásné. I když každá ta loď další, co sem připluje, snižuje ceny. Protože čím více toho exportuje, tím menší cenu to má, že jo? Čím je to víc vzácné, tím je to dražší. Že ta hra to afektuje, nebo... Afektuje. Reflektuje, se chtěl říct. Takže... Ono od určité chvíle úplně tam jako my ty obchodní stezky všechny plný, není úplně to, po čem nutně jít, ale je to takový pěkný mít to zaplněný, takže dovážet všechno. Se to není z obchodního hlediska úplně dobré, tady mají flotilku. Ale ne, my zásobíme Evropu dobrými věcmi, levnými věcmi a budou jenom naše. Tak, jak tady dopadly ty volby? Docela dobře. Docela dobře, máme furt dobrý ministry. Teoreticky tady není co vůbec vylepšovat, Navy. Dobrý pro to, kde je. Ono totiž někdy je dobrý ty ministry přesunout mezi těmi úřady. Protože někdy se stane, že oni mají nějaký dobrý vlastnosti, které by spíš využili v jiném úřadu. Management. For Army Administration. No ale že u Justice máme dobrý, jo. Jo, ten je... Taky pro flotily, ale... Treasury and administration. No dobře, no, koukám, že... Tady nemám úplně nutně nikoho, že bych úplně házeli na nic, no. Do toho, kde bych mohl dostat tu kabinetu, tyhle dva, to bylo 8, ale... To já bohužel nemůžu demokratickým procesem. Ale možná bude revoluce a stane se ze mě třeba, já nevím... Absolutistická monarchie z republiky, ano, to by byl pokrok, že? Tak, nic. Lodičky. Tyhle ty lodičky nechám strážit tenhle ten přístav, protože se trošičku obávám toho, co tady panělé ještě můžou vystavět. Tady konkrétně to v tomhle přístavu, ale jinak, no dobrý, tady tahle ta, jo, ty se opravujete teprve. Tady se přistavuje, dobře. Tak, tahle ta loď, jo, ta už odplula v minulém tahu. Vy, otázka, kam poplujete, asi sem. A tady to nehlídám vůbec? Jakože vůbec, OK. Mě došly váleční lodě, tyjo, tady v Evropě. No já musím hlídat tu Francie moc dlouhou linii. Tak, jo, počkat, ne, vás pošlu co nejdál, to znamená až sem, tak. To kousek, ale stejně se to pozná. Tak vy se to budete opravovat zde, tady postavili novou loď, ale to ničemu nevadí. Joystick mi svítí, až jsem si všiml. Ve výchozí pozici teď je, hele. Tak, to vy nevidíte, ale tomu tak. Takže hele, jinak ještě k tomu Kirisu, zase je Kiris a Kiris, jo. Ono je to strašně komplikovaný, ale jako na 120 metrů z nějaký ty muškety z toho 18. Řekněme z první poloviny 18. století, tak nějaký pořádnej, nelevnej Kiris, jo, který opravdu už nějaký prostě kvalitnější ocely, tak jako už by mohl tu kulku zbrzdit natolik, aby to tomu člověku nezpůsobilo smrtelné zranění. Jo. Ale je nutný si uvědomit, že v tomto období ty Kirisy už jako prakticky nikdo nenosil, jo, že to nebyla nějaká jako obvyklá věc. Možná to nebylo úplně praktický a lehký. Protože na ty kratší vzdálenosti vám to stejně život nezachránilo a bylo spíš dobrý být mobilní. A na druhou stranu, jak už jsme tady zase řešili, ono v téhle době spíš bylo právě jako to válčení o tom stoupnout si do té řady a ukázat, jak skvěle jste odhodláni bojovat, že jste schopný se prostě v řadách střílet s nepřítelem, že? Tak. To tady oni nemají teďka žádnou obranu, já jim normálně můžu tady na Dresden zaútočit a vyplanit ho. Lul! Kdybychom dobili i Berlín. My si dali bitvu o Berlín a tohle. Tohle bude snadný. Já ty města nechci zabrat, jak jsem říkal, jo? Prostě sice teda Prusko je strašlivě mocný. Ale čím já většinou jim udělám border, tím lépe, ale já se nechci už rozrůstat.
Wow, i s touhletou armádou mi to ukazuje, že nemám prakticky šanci na vítězství, jako vážně hro, jo. Demand surrender odmítli, kdo by to byl čekal. Dobře. OK. Počkej, ale tam nejdou posily z vedle z Berlína. Nejdou. To je stejně divný. Tak, tadyhle ještě dělá. Zařadíme do armády. No počkej, jsem chtěl zařadit tady. Posádce. Jo, je spíš zařadím tady k posádce, protože tadyhle je potenciál, aby na mě Francie poslala nějaký útok menší. Takže já si tady ještě naverbuju řadovku. Jmenujeme generála, protože stejně levnej v údržbě. Tadyhle solidní armádu máme, zařadíme k tomu ještě. Jo, počkej, tady mám ty speciály vlastně, ale ty nepotřebuji, oni jsou v limitovaném počtu, no. Nikdo z nich nemá lepší dostřel. A tohle ty strašně rychle přebíjí, no. No, ale... Na ty speciální jednotky moc nejsem. Dáme si tam standardní řadovou pěchotu, který přesně vím, co můžu čekat. Tak, a jinak... Já tady si nestavil lodě, kouka. Tak, teďka teda jdeme řešit i přesuny tadyhle obchodních lodiček, jo, ale nejdřív ty. Takhle to vezmem. Frantíci. Ví. Rovnou naklikáme další do řady. Tak, vy vyrazíte odsaď až sem. Se docela proplujete. Můj problém. Tak. Jinak tady je všechno vyřešeno. Tak, Jana zachová. Zdravím také to. No, tady teda na Srí Lance je klid. Tady jsme si už vytvořili i jakousi takousi obranu. Za chvíli tady budu moct dělat i lepší díla. Ještě generála tady máme, Francie si teďka rozmyslela ten útok, koukám. Oni tady mají tenhle ten speciální regiment. Nice. Tadyhle vlastně přistavuju děla na tu další armádu. To znamená, že teďka k ní ale nebude muset být čistě jízdní. Proto k ní zařadíme teďka no, jízdní střelce, protože jsou dobrý, když už je to nemůžu verbovat. My sice relativně pomalu nabíjejí, ale mít střelce jízdní tadyhle, když dokud nemáte karabiníky, což já ještě nemám ani ve výzkumu. Myslím, že nemám. Ne, mám karabiny. No jo, ale já nemůžu dělat... Ty, jo, normální dragouni nemůžou střílet, jo, lehký dragouni umí střílet za jízdy. Vlastně ty klasický musí se sednout, aby mohli střílet, což je hrozně praktický. No, jasně. To už jsou udělaný jako vyslovně střelecká jednotka, normální dragouni jsou udělaný jako jednotka, která prostě někam rychle dojede, potom se sedne a bojuje prostě pěšo. Což tady v Empireu většinou moc se nevyužije proti AIčku. Takže si uděláme tohle, takže tohle, tady je to taky jasné, tak, tady jsme připraveni zaútočit, bylo to v tomhle tahu, jo. Jo, tam dojdem. No, takže teďka je otázkou, chci na ty frantíky zaútočit teď, anebo až později. Já bych byl rád, aby mi sem ještě doplula ta další válečná loď. A možná tadyhle postavím teďka místo těch obchodních lodí, tady v těchto těch konkrétních přístavech, bych postavil další fluty. Nebo flauty, nebo jak se to má vyslovat. Někdo už mi to psali do komentáře pod video a já jsem to asi úspěšně zapomněl. Uděláme si tady dvě fluty. Mně se líbí tahle výslovnost, taky budu používat. Asi anglická, ale to už. Aspoň v jednom jazyce, co to můžu říkat dobře, ne? Naplánujeme ty výstavby dalších lodíček. Tady rovnou dvě, protože to je přístav, který se nám dostavil, tady je to jasný. Tady je to jasný, ten se přístav se taky dostavil. Tak, tyjo, a to už bude možná dost obchodních lodí po zbytek hry. Tyhle ty nebudu přesouvat, ty potom přesunu všechny v jednom tahu. Takže to bude v pohodě. Tak jsem nezapomněl. Jak já se tak těším, až budu hrát ten Port Royal, tyjo.
taky taková nostalgie. A tam je to v 16. století, jestli si pamatuju, to začíná. Tam jsou to právě ještě všechno karaky, karavely, galeony. A právě řadové lodě jsou tam ty nejpokročilejší, kde který postupně dosáhnete. To, co tady vlastně je právě jako v podstatě ta řadová loď. To, co je v Port Royal, tamto je, myslím, v podstatě ekvivalent 4. třídy, co je tady potom. A tohle je, že jo, taky o 200 let dál, no, to úplně nesnadno porovnává. Ty early řadové lodě byly takový atypický, než se to právě standardizovalo trochu. Tak a úspěšně jsem utratil se většinu peněz, takže nám zbývá 10 litrů do dalšího tahu, což je dobrý si nechávat nějakou rezervu. Lodě se opravujou, tak a teďka teda už jenom zbývá, výzkum je nastavený, kradení technologií je nastaveno, takže my můžeme nyní zaútočit zde a dobít to a následně ještě zkusíme zaútočit na Berlín. Dobít ho, aby jsme pořádně Prusko znemožnili. A potom s ním zkusím uzavřít mír. Já doufám, že ho přijmou, protože já ty města nechci. Tak, jak se mám? Hele, mám čas streamovat, mám energii streamovat po práci, takže fajn. Nicméně zítra doufám, že z práce se vrátím trošičku ještě plnější sil než dneska, protože dneska byla v práci úplně strašný blázinec. Takže jsem se rozhodl tady jenom relaxovat u Empireu. Ale zítra by to mohlo být trošku klidnější, takže možná zítra bych udělal livestream na DCS World. Protože o víkendu já bohužel streamovat nebudu moc, protože jedu za rodinou do Ostravy, takže budu fuč. Což trošičku je nepříjemný, protože jsem chtěl dohnat nějakou tvorbu chybějící a potom mi došlo, že vlastně ne, že budu pryč. Nepříjemný, ale no, takže ještě ve čtvrtek nebo v pátek definitivně nějaký další stream bude a z největší pravděpodobností to bude na DCSko. Už asi nějakou dobu na DCSko stream nebyl. By to chtělo něco asi z toho udělat. Tak, vyberte rezervní dvojka, jo dvojka, vyberte trojka, tak nastaveno. Ano vlci, rozumím. Jste tady někde. Neviditelný, ale jste tu. Tak. Dobrý, jo, ještě naši, ještě generály dáme do týlu, děkuji pěkně a jdeme na to. Jako vysvětlete mi, jak tohleto město bez hradeb, já nemám s tohletou armádou šanci porazit, jako jo. Jako já bych to pochopil, kdyby šla ta obrana toho Berlína na pomoc vedle, ale ten autor je divnej. Na mě nezlobte, oni tam mnou nepůjdou, co? No nic, no. Tak se zbalíme a půjdeme mít za ním, ano. Tak, to přidělejte. Pak. Akorát, že já budu strašně zranitelný s těma dělama, když půjdu k ním. Spotřebuju. Dobře, vyšleme tohohle generála. Tadyhle se schovat za tenhle kopeček a s trochou štěstí oni po něm budou střílet. A nebudou střílet po mých kanónech, protože ajíčko to bude brát jako high priority target, trefit toho v generála. Já počkám, oni se vydali dopředu. Aha, tak to se rozložte, no. Tak ne, no. Aha, jo, oni to možná brali tak, že když jsem složil děla, že vlastně jakoby že mají vlastně najednou dílo střelit, že mají jakoby převahu do střelu. Takže se vydali do pohybu. To mě překvapilo, kdyby to ajíčko bylo až tak blbý. Nic, ale posunul se trošku dopředu a teďka nějaký skrytý jednotky mají v téhle oblasti, což víme. Teďka zmizela jedna jednotka, takže všichni to zaměřte tady a budeme střílet, protože já jsem dostřelil, oni ne. No, jak se rozprchli z toho lesa. A už tam hrajou na pozadí soundtracky z Medieval 2 Total War. Dneska možná fakt dojedeme i k tému Empire, který hrají. Tak. Dobře. Jízda. Vy. Ne. Vy. Pojedete rovnou všichni sem. Do kam jdete, ale. On to míříte taky mimochodem. No. Dobře, no. Ah, dobrý. Poslední zásah byl ještě dobrý.
is fire, proboha. Myslí to opravdu ručně, nebo střelím úplně blbě. Tak, dobrý, moje jízda na mé nejlepší elity pomaličku bude štosovat tak, aby mohli vjet na jejich kanóny. Konkrétně se budou štosovat tak, aby to sami ale od těch kanónů nemohli dostat, takže teoreticky, když si stoupnou někde zde, by měli být v bezpečí, co tak koukám. Tak, hele, jak dělat, co tady? Jo, primární cíl, rychle se střídat, než to rozložej. Tak, nejde tam. Onem. Yes. Aha. A jsou zlovi. No, i když. No, jenom jednou jsem vyřadil, ale... Dobrý, ještě jeden výstřel dáme. Potom už musím šetřit na kazetovky. Trefili, jo, bože. Tak, kucí, ví, pěti sem. Ví, pěti sem. Ideálně ne skrz tadila. Tak. Jo, ale oni se tady ještě furt takhle přesouvají. No, tak mám ještě jeden výstřel tím pádem. Tak, moje jízda nicméně. Už může tady lesem, ano, to je ideální vyrazit lesem, a se vydá na ně. V třech řadách ideálně. Já už jdou. Ideálně jdou. A víte co ještě ne. Třeba skoro nikdo se netrefí. No, takže by oni na tom byli nějak líp. A jako celkově bych řekl, že ta přesnost těch děl je tady plus minus autentická. Rozmožení, dobrý. Ty pokud tady, vy pronásledujte tohle tak. Vy se dostáváte do dostřelu, takže tady. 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 Tady jsou v podstatě všichni mrtví. Tak. Děla. Dobrý. Likvidována. Já jeden. Dobrý. Tady spadla i morálka, super. Wildfire. Hotovo, no. Tak. Sem. Ne, jde vystřelit. No. Tak, my se ještě stihněte vystřelit, prosím. Tak, vypožím to tohle a máme hotovo. Ty znejistili, najednou nevěděli kam má jít, když tady přijelo tohle. Tak, a ještě tu jízdu potřeboval jednu ideálně, ale i tak to stíhám prakticky všecko pochytat. Tak. Utíkají podobným směrem, takže máme vyhráno v podstatě. Tak, dobrý, myslím, že bitva o město skončila. Vždycky vítězství, tak, nemusím pronásledovat zbytek. Dobrý, takže to bychom měli jedno z velkých měst Pruska aktuálně. Teď se podívám, jak se mají v Berlíně. Moje ztráty 7. A rozbila se grafika po loadu. No, tak, nicméně já to město nechci. A můžeme rovnou táhnout na Berlín. Tak.
odmítají se vzdát. No a to bude pravděpodobně finální bitva tohohle streamu, protože to bude docela dlouho. No, mě tady už nic nemá, já jsem úplně všechno rozmlátil. A pojďme jim rozbít Berlín ještě tou armádou. Nejenom, že jim dobijeme jedno velké město tady s tou armádou, ale rovnou projdeme i na další, aby jsme je pořádně znemožnili. Yes. Tak, Mr. Fia je tady, zdravím i tebe. Jo, a jinak I am Batman, tady se ptal ještě texture packy, promiň, že jsem nereagoval, nevšiml jsem si toho, ano, mám tady texture packy, píšeš z YouTube, koukám, máš to v popisku všecko. Mám to mírně módované po zvukové a grafické stránce. Když jsem si tady dal ještě ten mod, který přidává animace některé další, které jsou vlastně exportovány z Napoleonu Total War, tak když jsem je tady měl, bylo to dobrý v pozemních bitvách, ale námořní bitvy se potom sem tam zasekly. Několikrát se mi to stalo i během streamu, že prostě byla námořní bitva a najednou se frýzla. Ne hra, ale prostě frýzla se a nešlo nic dělat. A když jsem právě tenhle ten submod na ty přidané animace dal pryč, tak se to přestalo dít, takže... Tady nemám, jak loduje ta pevnost, je vtip. Ano, ta grafika toho Empireu zestárla. Ale mimochodem, když ten Empire vyšel, tak na to všichni koukali, tjo, jak to má úžasnou grafiku, tjo. A screen space ambient occlusion byla novinka pro v podstatě strategie tehdy, ty SSAOčko byla velká novinka. Tady to nikdo skoro nemohl zapnout, protože grafikám to úplně zabíjelo performance totálně. Měkký stíny a podobné věci, takové technické vymoženosti. Tak, jdeme rozstřídat nicméně pevnost, to znamená, že my si stoupneme z děli někam tak, aby po nás co nejméně jejich děl mohlo střílet. Protože AIčko je totálně retardovaný, tak samozřejmě jako někdo by čekal, že ta hvězdicová pevnost, která je postavená přesně tak, aby neměla nikde žádné slepé úhly a obránci mohli střídat úplně všude, takže to ta umělá inteligence bude umět, že to prostě vývojáři, když už sem tyhle ty typy pevností dobových dají, že prostě naučí tu umělou inteligenci to používat ty hradby správně, ale ne, opak je pravdou. Takže holte, já si stoupnu sem a oni neobsadí pravděpodobně ty kanóny, které by po mně mohly střílet tady do tohohle úhlu a já budu úplně v klidu. Jo, počkat, jedna baterie jsem ale koukám neoznačil, tak. Malička úprava, všechny rozložit, děkuji. Tak, vás zatím všechny hodíme někam. Kde? Dopředně, tak. To by mohlo být dobrý, takže jdeme na to. My samozřejmě uděláme zde díru. Kde by mohl říct taktickou díru. Tak, tady po mně můžou kanóny střílet, ale jo, sem žádné jednotky nedali. Je vlastně, já jim rozstřílu tu jedinou část hradby, kde AIčko si přesune jednotky, které by po mně mohly opětovat palbu. Říkám, že ne všechny moje, ale jednotky jsou do střelu. A já na tu hradbu snad dostřelu. Ne všichni. Vypadá to, že jo, všichni nabíjej. Jo, nabíjej. No, takže dostřelí na tu hradbu, dobrý. Tak. Discord máme taky, je to v popisku. V popisku Discord, skupina CGS je. Já teda se přiznám, že na ní nejsem moc aktivní, protože prostě... Jsem rád, že mám čas aspoň na tvorbu komunikovat tam nějak s lidmi, ale... Jo, třeba když pořádáme nějaký herní akce, třeba jsou ten TTDčka, tak to tam řešíme. Já ty kanony asi zbalím a posunu trošku blíž, protože oni tam fakt tak dolítnou ty projektily. Dobrý, složte to. Tak a mezi tím moje pěchota už se může vydat za dobrodružstvím někam sem. Je tak moje jízda. A tu armádu nemám tak velkou, když se na to tak jako člověk podívá, ale taky nám kompletní stack armády a ty pluky některý jsou, no, řekněme na o čtvrtinu slabší, některý i víc koukám, než by měly být, no. Moje hlavní síla je v dželech. Protože to tady nečekaně vyhrává ty bitvy. Prostě z nějakého důvodu, nevím pro komu přišlo, jako z vývojářů, dobrý nápad. Zrovna jako dělům dávat nekonečno munice. Tím, že prostě dáte dělům nekonečno munice, tak hádejte, co hráči začnou dělat. Všechno vyhrávat pomocí děl. A jako právě to je ten jakoby psychologický problém, protože vy to jako si můžete říct, a tak já to budu hrát realisticky a nebudu čízovat AIčko. Ale potom prostě vy máte reálně na těch svých jednotkách ztráty, které prostě víte, že byste mít nemuseli.
A jako prostě mě nějak tak jako záleží jako na těch virtuálních vojáčcích, kterým přece jenom velím. A prostě když vím, že můžu dělat nějaký rozhodnutí, kdy budu mít menší ztráty, nebo prostě nebude to stát tolik peněz tu hru, prostě budu moc hrát lépe, tak to udělám, že jo. Takže prostě jako poslat je tady na hradbu, vylíz nahoru a bojovat kontaktně jako, když to tady kompletně můžou vyřešit dělové baterie moje. To právě zkoušel pár kampaní už hrát jako takovým tím jako stylem, jakože pojďme to hrát na férovku, ale nevím, je to tak nějak vnitřně nepříjemný. Nenutně kvůli tomu pokroku ze hry, nebo že by dokázal zachránit nějaký situace, který by to normálně neměl jít vyhrát, ale protože prostě ta nepřátelský AIčko je prostě tak hloupý. I když vy to chcete hrát na férovku, tak jako prostě hraje tak ten nepřítel proti vám hloupě, že i když to chcete hrát autenticky, tak ten nepřítel stejně se zachová v těch idiotsky, že to prakticky ničemu není. No, třeba jako jejich celá obrana té pevnosti tady drží tu hradbu, prostě tady nic. No. Ale koukal jsem, že teďka nedávno snad vyšel na Empire nějaký mod, na moddable, který má prej předělávat umělou inteligenci, aby byla chytřejší, aby třeba AIčko neposílalo jízdu na sebevraždu furt do první linie, kde je potravou prodila. Kinda awesome. No, ty moje 3 liberky úplně jako rychle tu pevnost nelikvidujou, ale ono to půjde. No, když jsem měl ty 12 liberní díla, tak ty měli ten punch trošku větší, no. A ty jsou mobilní zase, jsou přesnější trošku, myslím. Tak. Bum. No, už to prasklo. Částečně. No, oni tady budou furt takhle šíbat jednotkama. Jo. Ten se po mně nestřílej. Smutné toto. Já za chvíli už taky vyzkoumám technologie, že už budou mít dobrý houfnice, které už budou mít právě i ty tříštivý munice speciální. Takže tam už bude sranda, protože já konečně budu moct právě třeba na ty hradby střílet různý plyny a podobně. Když já koukám na ten roh, tak já bych ho nejradši rozstřílil, abyš ty jednotky na něm umřely, ale... Nich. Peču na to asi. Tak. No dobrý, no jízdu prostě nechají s dělama takhle ve vnitř ve staku. Už má nějaká, to střílíte hovada? Já bych říkal, že máte střílet. Skoro něco trefili. Dobře, tak teďka vy složíte. A budeme muset vám udělat obranný štrůdl, jak já tomu s oblibou říkám. To znamená, vy z té hradby po mně potenciálně můžete střílet. Oni možná začnou vysílat jednotky naproti mně. To znamená, jednak vy stoupnete sem. Vy stoupnete. No, takhle nějak. No, necháme ten trojřad. Že tady oni něco může vyjet z brány, tady může něco vyjít ven. Potom tady odsaď oni rozhodně budou něco posílat. Tady budou děla. Něco musí doťapkat sem. A ještě radši sem pošlu jednu zálohu. Tak. Dobře, teď pikiníře dáme někam sem a jedny sem, kdyby právě tady chtěla nějaká jízda přijet a jít po mně. Tak, zrychlíme to, protože oni se vydýchají mezi tím. Teď mé generalisimy hodíme no, i když. Jen je po nich střílet, ale chtěl bych s nima odchytávat ty jednotky, co budou zdrhat, protože oni se na nich můžou levelovat. Zároveň oni se někdy můžou otočit a jít zpátky, no, uvidíme. Tak, vy v každém případě si stoupnete, mimo jejich dostřel, ale sem. Budeme střílet do průlomu. Tak, to rozřeč to pořádně. Válem. Se nějak flákají tyhle ty.
někde necháme jako jo. No, po nich střílet nemusíte úplně, ale ho hodně nahoru. Fire. Jo, už tady valí jízda, koukám, OK. A teď jsem to nechtěl, jestli na tu hradbu. Ne, fire. Fire. Zatím nic, to neděje. A ta jízda se odpila, dobře. Mě po mě domů nestřílej, protože ajíčko je tupý, dobře. Nutný skoro, ale je to tam. Tak, super, vy tady můžete zatím stát a koukat, jenom nesmím dát potom rozkaz k palbě. Rozkaz, nesmím zapomenout. Jo, ale vy byste mi zastřelili vlastní dílek, vás znám, dobře, hoši, stoupněte si sem zatím. A vy si stoupnete sem. A ty pikiny, jo, ty jsou tady hoře. Uj! Okej, ty se nám některý dělají, střílej. Uf, už to dostali. Už. Ani to urychlete vy rozložit ceasefire. Vy, to už zvládnete. Kdo tam? Pikiníři mají výborný staty, voj na blízko nečekaně. Takže já když je v podstatě dám sem. Oni tady budou držet tu bránu, že z nic nevíde. A tady vyjíždí jízda, proto jsem si sem nachystal tyhle. Mají open fire. Kdyby chtěli to vzít tudy na ty moje děla, tak ty mají taky open fire, takže jim vedou tady do palebního sektoru, že rozstřílej tady. Tak a vy máte úhel pro palbu dovnitř, jakž tak. Takže vy tam vystřelíte a vy tam vystřelíte. OK, to letělo přesně kam jsem rozkázal definitivně. A čo už? Ty zase zajela! Sakra! Takže vystav pěkný pasti na jíčko, to kazej. To je... Já chápu, že jsou před váma nějaký stromky, který možná se tam schytají nějaké ukuránu, ale... Nemohli byste si tam trošku trifovat. Bože, tu díru neudělám větší. Ale to je maximální velikost. Nic, tak si zdoupněte takhle. Zapneme... Zřejmě formací... Blanga v podstatě. Tak. Tak, dobrý. Okej, okay. Co vyjde, tak to umře. To je můj plán aspoň. Teda ale tohle je smutný. No, masach. A mě tam bude muset zapojit opravdu i ostatní těla. Na toho, protože jinak to bude na velmi dlouho tohle. Asi nějakou jednotku přece jenom pošlu na tu hradbu. Někdy to ajíčko spolupracuje, někdy není, no. Ten prostě nechce na mě. To oni mají docela jako převahu, je jako na množství vojáků. Okay. Není zda, že nechce na mě. Pláštní. Dobrý, nic, tak my si tady hele prostě v klídečku vylezeme. Klíme to. Uvidíme, jestli bude něco dít nebo ne. Uj, to šlo se jo, on se asi možná rozpadl nějaký barák, on je většinou potom jsou FPS dropy, wow, ok. Zásek. Který... Teď se, když se zrychlí, tak se to brutálně seká. Dobrý, ty, já když na to tady tak koukám, ty, ale tady nemůžu poslat, může, oni by poměřili. Tyhle bych mohl poslat potenciálně. Dobře, uděláme. Uděláme tadyhle firing arc na ně. Oj, já jsem se trošku zasekl pathfinding. OK, dobře, tak se tam navedeme růčo. Tak, už lezou nahoru. Oj, tohle mi trefíme, funka. Co je do něčeho i. Jo, že oni budou se střílet po těch na té hradbě nahoře, to já nechci.
trošku dál. Nebyli na tyhle ty v dostřelu v podstatě. Protože střílet pod tímhle úhlem na ty hradby je úplně o ničem, že jo? Ale to budou v dostřelu. Dobře. Ne, nebudou. No, tak tak. A dobrý, když vyjedou koňáci, tak je snad trefěj. No. Vypadá to, že jo? No, dobrý. Tak, ty už jsme zredukovali docela solidně. Tak, kam jdete, hovada? Jsem neřekl, že máte jít na druhou stranu lávky. Ty taky vidí lávku, mosteček a hned musí přes něj, že jo? Mu to nedá. Nány. Jste nahoru, odpočíňte si a potom se uvidí, co dál. Jsou tady v pohodě, po ničem nestřílej, přesně jak mají. Tak, tady něco trefíme teda zjevně, takže dobrý. Tak, vyhle jste všicí. Víme, se to pravděpodobně začne kousat, OK. Po optimalizace něčeho, no. O, požor, pozor, mi nám něco poslali. Posílají! Jo. To myslí vážně. To jsme si nedomluvili. Jste nahoru. Dejte daka. Now. Tak, tady je zatím klid. Cool. Krát, že tady bude střílet tento jedna řada, no. Jejich velitel umřel, nevím jak. Kdyby bylo tady v téhle té jízdě asi, jo? Cool. Tajíčko je fakt úplně neschopný. Mám poslední generála na mě prostě. Tak, Mike, prostřílíš do zdi. Hele, oni střílejí do zdi. A je to k všemu ještě jejich zeď. Kusáci jedni blbí. Jedno zabili, ale. Nice. Něčeho jsme se trefili. Okej, kluci. No, už mi přestává se úplně líbit, jak do vás tady střílej. Jsem. Tady chvíli přes lávku, ale se jim to zkazilo. Když moc nezůstalo v skutku. Uj, hele, hele! Hele, neměli byste hoši náhodou střílet po řadách? Jako? Já nevím. Možná by se to docela hodilo aktuálně. A je. We have a problem now. Zapneme super OP karé formaci. Mám stále ztráty 0. Ne, to karé je tak strašně OP. Oni prostě proti jízdě je ta řadová pěchota v tom nesmrtelná. Schnell, run! Ale kluci, mohli byste střídat mimochodem jako. A jen tak jako. Ne? Ne, nabíjíme, okej. Okay. Nikdo nemá nabito. Ten nikdo, okej. Okay. No dobře, no. Tak to kare. No, a tak se přichází o jízdu. Tady já mám vyzkoumanou střelbu po řadách, proč nestřílej po řadách? Já, ještě je docela dost, ty by se mohli vrátit. Má to zůstat úplně nějak dní. Nebo do nich, co? Ne, nemají ztráty. Už mají tak prostě tak. Tady je nějaký hnus na zemi, se tam nikomu se stáhne. Můžeme se dávat ale tu jízdu, jestli se někdo z nich nebude chtít otočit a zpátky jet na mě, tyjo. Tak. Na jízdu pěchota nestřílí pořada? OK. Já fronta na záchody. No jo, přesně. Jasně, tak nějak si to představuju, že to je, no. Ale kluci, ale... Jako... Oni mi po nich střílej. To si nedomluvili. Po mně nemáte střílet.
Ale jako bubnujete krásně, ale měli byste po nich střílet. Já nevím, jak vám to mám konkrétně jako vysvětlit. No. Dobrý, něco jste trefili možná. Kluci, vy popohněte. Proti ním snad fakt budu muset vyrazit, protože oni odmítají se mnou bojovat. Tím způsobem. Oni se nenechají ženy postřílet kartáčovýma střelama. Je to možné, oni mají chtějí zůstat v té pevnosti, kdo by to byl čekal. Holemci. Ano, střílejte z místa, ale nikam se nepřesunou. No a dobrý, OK. Tak, tady se výdejí, taky pobodejte. Jo, teďka střílí po těch na té hradbě, no to už nechce, to je plýtvání gůliva. Tak. A to jsem nevěděl, že po jízdě nestřílí pořád. Proč proba po jízdě nestřílí pořadách? Maria. Tak něco naučí a oni si udělají nějaký speciální pravidlo, aby to nepoužívali, jo. Má hlavně hro nekrešní. Dobře, tak na to maximálně zrychlí. To není úplně bezpečný jet. Wow, ani na tohle to není bezpečný jet. Wow, tyjo. Ale oni tyhle ty dobývací bitvy jsou nějak rozbitý, že jakmile se zrychlí čas, tak se tady vždycky něco takhle breakne. Ano, kartáčové střely, ne. To není jako, že střílíš kartáčky na zuby, ne. To jsou takový ty kartáče na čištění zad. Přesně tyto jsou, uj, pozor. Oni někam jdou. Nebo ne. Dobrý, tak někam budeme my. Vystřelte hovada. OK, to bylo dobře. V řadě. Já to střílet už jsem. Dobře. To definitivně zabalili po tom, co se jim tam stalo. Když se vraťte. Takovým pěkném soundtracku, takový hrozný masakr. Ještě spolupracuju. Věděl, že se to jednoho dne naučí. A ta válka je o spolupráci. Ano, všichni. Tak, se nevrátím už do bitvy, o to se postarám. Tak akorát, že já si myslím, že budou utíkat druhým směrem, a tak oni utíkají sem, no dobře, no tak nic, no. Řekněme více jízdy na tuhle stranu. Nový si ho pronášu! Co neví, kam mají utíkat, oj. A, pozor jízda. Tam nic není, nemají střílet. Ježišmarja, co jste vy?
Žila, co tam děláte? Hada! Maria. Co rozhodl tady se šavličkou si zabodat? Podívejte se na něj, je to blázen. Už je tady úplně, krv v očích prostě, ano. Tak koukám, že přijde otočení s panem Bráně, to je už vaší generál. Tak, moji velitelé už sem dojeli, jo, dojeli. Cool. Tak. Berlín nikdo neopustí. Ježiši, se ozývají věci. Tady nám je další, super. Urychlí tu bitvu hodně. Obudám v té bráně. Už mám se tady pobudal hlavně všechny ty, co tady utíkali. To je 3. 14, vy si zasloužíte moji pozornost. 1, 10. Ještě. Ale jako nestřílej po řadách ani proti pěchotě, mám takový. Ano, jděte dovnitř a pobudejte je. Vypadá, že těm se už dovnitř nechce. Ne, mi zavřeli bránu. Ne. Ne, oni mě tu uvěznili. Mně! Prucí písek. Jak to jsem to tady neobsadil, když jsem prošel skrz. Uf, we have a problem now. A teď je zase otevřená. Na ně! Zpátky! Tam ty akuráci neví vůbec, jak mají utíkat. Stoucháme. Už by se nevydali na cestu, ne? Nabízím skvělé dobrodružství. Postu kartáčů. To jsem drefil. Ale, kde to jde? No, nejdou. No, mě to se zavřeli. Pane, to je trapný. Tu bránu potřeba dostat pod kontrolu. Green hold fire. To je docela na mě zabili, tyjo. Jak jsem hold fire, co tam furt střílí někdo, tyjo. Manes, to neumí. Tak, dobrý. Je to totálně zmatený, kde někam mají jít teďka, mají rozbitý pathfinding. Ne, máte do mě střílet. Málo, ale. To je sakra problém. Skupinu to rozdělit, jo. Vyšli na tu bránu. Vyšli po těle schody? Ne, nepůjdou. Tak ty všichni umřou, co teďka vyšli dovnitř? Já se nich najedou. Právě proto já ani nerad jako válčím tady v těch pevnostech, protože tady je ten pathfinding až jenom tak rozbitý a navíc má můžou zavřít bránu prostě procházející jednotky. Takže potom se to takhle je zbytečný ztráty děl. Nic, vystřelte tam, už tam není co zachraňovat. A jistu, dobrý vlastně. Ty. Tak.
Tak už je to proboha pobodejte, ale... Kvináci jsou jenom 4, no ale oni mají když jsou v pevnosti, tak mají prostě nekonečnou morálku. Prostě, když to je line infantry, aha. Oni jsou měšťáci. No, koukněte ho. Je sám. Te pane, no potřeba bys dali toho jednoho. No dobrý. Pojďte se tady. Ta brana furt není moje. Tak kde se to tady obsazuje? Já musím asi stát nad ním, mám takový video, aby to furt. On tu jeden přežil. Vidíte, nechytrej, ty se tady schoval do rožku. Dělá, že není. Takže ty jim jdou dozad, uf. Tak, je na plánu, otočit. Ty to taky nepochopili. Bože, bojujte! Tak ne, no! Bohužel. Kremení pro vlky. No nic, no. Tak. Co budeme dělat dál? Půjdeme dovnitř, že je tady konečně klid. Tak si netrefíme. Tak půjdeme na procházku. Tady můžeme vypnout pike formaci. Brání, statečně. Tam posílám ty posily. Tak už jít dozad. No, takže oni tady mají nějaký kanonky. Dobře. Teda týka se prostě mě trošku děsí, proč moje řadová pěchota nestřílí po řadách, tyjo, to je trošku něco špatně. Tady nemůžou vlízt na hradbu? Pikinýři nemůžou vlízat na hradbu? Speciální koukám. Díky jsou moc těžký, no. Au. Tady se trefilo. Musíme se schovat za domeček. Ty ale mají furt morálku, to jsou malý zázrak, ty. Tak. Proč máš více děl než pěchoty? Já mám víc pěchoty než děl. Mám ještě pěchoty tady. Že, jako jinak, ale ty děla jsou lepší, že jo? Mnohem. V všech ostatních situacích. Tak. Utrána morálka. A je mi z boku střílej do poddokonalý úhlad. Tak. Dobrý, teď bych potřeboval, abyste actually začali s konečem střílet. Reálně po tomhle. Super. A, konečně. Jej pořadách, dobrý. Otevřeli jste bránu, nice. Tak na ně. A můžete utíkat směrem k dělům, mě to ani nebude. Tak, super. Je tady je mlátíme. Když jich je podstatně méně, tak by to neměl být až takový problém. Pár utíká. Potom to nechnal až sem. Tak, vy se vrátíte. Dobře. Takže už je tady potom jenom tohle, to se postarají tíhle a musíme nějak na ty díla naklusat, no to je problém, protože oni tam nabijou kartáčovky a vystřelí po mně. Tady jsme je kompletně skřípli. No, tyjo, jak se těhle zbavit? No ideálně navíc tady na hradbu a pifnout je zhora. Dobrý. No jo, uletěl rozum. Právě jako někdo, komu uletěl rozum? Já si myslím, že ne.
Definitivně ne. Tak. Dobrý, tak tady jsme hotoví. Kinýři, já si myslím, že vy jste ideální na to, abyste naběhli na děla. To vy na to. My jsme konečně obsadili tu bránu! Ne, neobsadili, to je jiná. No, tuhle jsme obsadili, ok, tak musím vážně na ní. Ne pod ní, což relativně dává smysl, i oproti pozdějším dílům Total War. Tak, děla jsou otočená tímto směrem, takže vy můžete vběhnout dovnitř a zmást je. Nebo, počkat, ještě lépe, vy tady můžete slíst a dojít až v podstatě za ně. To je dobrý nápad. Takže oni nedostřelají na ně odsaď. Vypadá to, že by měli, ale ne. Takže, a můžeme to zkusit minimálně, ale vám vědím, že to nepůjde. Tak, zrychlit tohle, vy tady stojíte, tady teda plníme zdrhající. To utíká, jo. Lidi následovat. Za nebožáky. Ty na tyhle. Tam přijedete. Tak, půjde. Nope, nemají dostřel. No, ještě počkat, oni se ještě musí řadit. Už počkej, počkej, mi vystřel. Jo, jen ty pikinýři tady jdou. He? Myslím, že budou tou bránou, jo, vlastně tady někdo moje. Nic, nedostřelej. Tak si myslela, to je moc daleko. Tak jdeme. Těp, těp. Vedle, vedle. Je vystřelil aspoň. Ale ne, tady nebude moc, oni by nabili kartáče. To je napitel. A, urychlit. Tady ještě má jednotku. Už tady má ještě děla. Ježišmarjo. Pevnost mají děla, to jsem si všiml taky brzo. A vy jste unavený, no dobře. Já to mám na hradbách jednotky, no jo vlastně. Vypítejte sem. To je dobře, že jste vystřelili, protože teďka budou nabíjet. Tak a my se můžeme konečně dojít. Počkej, tady ještě má jednotky. WTF, odkud se tady se vzali? Jo, ty byly asi ty původně tady, co? Je hotovo, už to bude hotovo. Tak, střelte po řadách, prosím. Nebo taky ne. Kteří totiž nemají nabito, takže nebude střílet nikdo. Musíme střílet všichni dohromady, jinak se to nepočítá. No, musíme mít dokonalou formaci podle pravítka. Všichni musí mít nabito. Tak. Střelili jedna řada, dobře, to byl velký úspěch. Možná jste se trefili i do koně, i když o tom začínám mírně pochybovat. A teďka... OK, si vystřelil velitel. A dál... Jo, dobrý, další řada. Jsem myslel, že voskové náboje byly pro cvičení využívané až v pozdějších letech, ale dobře. Kluci, bajonety, pro boha, neříkejte, že máte gumový. Bože. Jsme to dopracovali. Tak, tahle ta děla, dobře, nech se nějak zbavíme. A to je těch mých 8 mužů, co přežilo ten masakr vevnitř. No to dokonce někdo přežil. To divím. Tak. No, tam ta děla. Pane bože, ty koně utíkají na hradby. Wow, okej. Okay. Proč ne? A ty bojou až do konce. Pane bože. Nebože, on ho probodl skoro někoho jinýho. To je souboj. Téja. Oni ztratil zájem. Ne, dobrý, už se. Téja. Okej. Zajímavý. Ty ostatní na to budou koukat. Udělají kroužek a arénu. Ne, kluci. Vy jste to nepochopili. Vy máte fakt umlátit počte. Vy nemáte si hrát na gentlemany, kurvo. Práce. Já nemám v armádě tisíce mužů, aby jich bojovalo 5. Ježpada, komu dřív dojde morálka? Pravděpodobně mě.
jenom 3 to zvládnete, je vás 90. A teď se ptáte, proč mám v armádě víc děl než pěchoty? No za prvé ne, a za druhý ta ty děla, když jich je aspoň právě 4 jednotky, jak se dá spolehnout, že něco udělají. Když už to střílí, potom vidíte tohle. Jednak ty střelecké jednotky nechtějí střílet. Když už střílejí, tak se netrefějí. Ty dělový koule aspoň něco dělají. Uj, tady. Jdu na nás. Oni jdu takzvaně. Tyhle, my jsme mohli rozjet. Je se ale verita. Ale ty jsou fresh, dobrý. A no, dobrý, to nebudu zdržovat, to rozjedem. To jsem zvládl. To si do nich teďka nevystřelí. Ne, oni se otočili na druhou stranu, v pohodě. Jdem. Pravá no, pryč. Nice. A oni utíkají, vítězství, yes. Jenom se zabírat náměstí. Tak, no. Pevnosti řekněme spíš. Viktor. Heroického vítězství jsme dosáhli, wow. Dobrý. Tak, daří se? Ano, v skutku se daří. Tak, snažil jsem 269 mužů, oni trochu víc. Tak. Měli jsme dvě velká města po sobě. To bych domů teďka nejradši. Domů, domů je to nejbliž tudy. No, jsme tady ještě, jo, to už je vyplněný, jo, dobrý. Tak, a já ty města nechcu, takže teďka, když jsme takhle znemožnili totálně Prusko, tak už zbývá poslední věc udělat. A to je s nima uzavřít výhodný mír. Takže request rate, technology, chci po vás tohle, no, vy nic jiného nemáte. A... payment, nemá, no, ty vole, ani strašně neradi platěj. Tak to nepřijmou, dobře. Tak zkusíme méně. Wow, oni se pořád nechtějí vzdát. Wow, oni se prostě nevzdají. Tak asi budeme mít Berlín a Dresden, no, v tom případě. Já vím, hlavním městem teďka jich je pravděpodobně, ne, oni mají pořádně, pravděpodobně pořád tady, ale... Ano. Jo. Já s nima budu dělat, to prčic. Já jsem jim prostě zničil teďka armády tak o 6000 mužích a ještě dobil dvě města. Jim to furt nestačí. Města nechci, že se tam nelíbí. Ale samotný mír jim nemůžu dát. Když jsme zkusili jenom bez obchodu? Ne, nebudu. Nic no. Tak necháme jejich města hořet, teď se klidně zbouřej, můj problém to není. V podstatě. To je tady protestanti, což je sice fajn, ale... A nevím ty jo. Tu zlikvidovaný země. Tady mají teatr, no. Dělá špiony další, ten by se možná hodil. Nějaký malinký peníze to vydělal, já se nechci nic vrážet. No nic no, tak jak to tady vymyslím dál, tak uvidím no. Já jsem fakt myslel, že tohle bude krásný závěr streamu, kde se mi prostě Prusko zdá, bude konec, ale oni se chtějí, prokoukám sem Norvát až do konce. Což mi se teda absolutně nehodí. Anyway, milí diváci, jak jsem říkal, tohle byla finální bitva tohohle livestreamu, já se nějak rozmyslím, co tady udělám dál. Pravděpodobně si zase tady pár tahů odehrají teda, než začnu dělat další stream. Dodělám tady tu armádu, připravím se teda finálně na tu válku s Francií.
já stále ještě s tím váhám, jenom kvůli tomu, že já jsem prostě potřebuji přesunout nějaký další lodě. Potom bych na Islandu mohl udělat nějakou malou vysádkovou armádu a jít tadyhle dobít tyhle ty oblasti tím. To by se mělo zvládnout, plus tadyhle ještě Indiány. Je docela v pohodě, až ať už tady tu Ameriku začneme finálně konsolidovat. V podstatě v Americe zůstanou jenom Briti a já. Protože z Brity já nehodlám jako zradit. To nemám vůbec zapotřebí. No, budeme dál ekonomicky růst. Takže ano, válka je dobrá pro biznis. Ale za předpokladu, že nepřítel nechce bojovat až do konce, protože potom z něho nedostanete tu obchodní smlouvu, kterou jsem dělal. Prelu. No nic. Tak jo, takže nicméně tady to ukládám, ještě se tady dá nějaký věci zmikrovat a vyřešit lodičky, ale to budeme dělat zase až někdy příště. Tož, milí diváci, takže pokud na mě máte ještě nějaké finální otázky, tak jsem s nima. Takže případně se píšete, tak bych tady ještě rád teda poděkoval na závěr všem mým kanálovým členům a předplatitelům. A to nejdřív tady na Twitchi, kde bych rád poděkoval Mr. Viperovi, James Xandrovi, Icebladeovi CZ, umíme to z Kefali, Georgius von Mitic, Jelito VSD26, Waffle CS a na YouTube všem skvělým členům a zase nějaký přibyli, o bože. Takže nadšencům Martin Hankovský, Kalabovci, Kovadlinka a Sirký Blož a dále mnoha díkům Milan Hlávka, Jiří Schneiberg, Pavel Dvojtečka, Koben, Tomáš Herci, Juraj Mitický, Tomáš Turnovský, Easyman, Ondřej Duchoslav, Roji CZ, Tomáš Sokol, Šimi 378, Bedřich Tomášek, Waffle CS, Ondřej SK, Jakub Froněk, Martin Bílý, Jakub Kovančák, Ondřej Ryšánek, Kousy Arima CZ, EN, Petr Tomeček, Komandr Patera, Aleš Lang, The Kestrel, Ondřej S, Ladislav Parkos, Richard Zelený, Denis Sly, David Homolka, Pavel Getz, Marek Ovčačík a potom nově podporovatelům X3M, Tutatis Fotografy, Tipity 1 a dlouhodobému podporovateli Jaroslavovi Mihalíkovi. Tak, teď to vypadá, že je to vše. Protože ano, jak napsal Jim, asi mi brzo uletí rozum. Takže milí diváci, já si jdu dát večeři, budu se na vás těšit na zítřejším nebo případně pátečním livestreamu, pravděpodobně u DCSK. Vypadá to, že na mě nikdo tady nic nemá, což mi dělá radost, takže já to tady můžu zabalit. Takže dneska nám tady hrály soundtracky z hry Port Royal, Sun Hunter 4 a následně Rome 1 Total War, Medieval 2 Total War a teďka nám ještě hrajou z DLCčka. Ano, DLCčka pro Medieval 2 Total War. Těm soundtrackům z Empireu jsme se ani nedostali. Nic, tak si tady pojďme dát ještě finální soundtrack z Empire Total Waru a to se rozloučíme. Takže milí diváci, přeju vám pěkný zbytek večera. Pokud budete večeřet, dobrou chuť. Pokud už jste se večeřili, tak ať se vám dobře vytráví a někdy příště u další tvorby zde na CGS Starec.